Howard Phillips Lovecraft Stín nad Innsmoutem Během zimy na přelomu let 1927 až 28 prováděli úředníci federální vlády podivné a tajné vyšetřování určitých událostí ve starém mesečuseckém přístavu Innsmouth. Veřejnost se o tom poprvé dozvěděla v únoru kdy proběhla řada razí a zatčení, po kterých za odpovídajících bezpečnostních opatření následovalo vypálení a demolice mnoha rozpadlých, červy prožraných a údajně prázdných domů podél opuštěného nábřeží. Nepodezřívaví lidé tuto záležitost přešli jako jednu z větších potyček prohybiční války, která se čas od času rozhořela s větší intenzitou. Všímavější čtenáři zpráv byli nicméně překvapeni obrovským množstvím zatčení, mimořádně velkým počtem nasazených mužů a mlčenlivostí ohledně osudu zadržených osob. Neproběhla žádná veřejná soudní líčení a nebyla ani vynesena jasná obvinění a nikdo ze zatčených nebyl spatřen v žádné z obyčejných státních věznic. Objevily se zmatené zprávy o chorobách, koncentračních táborech a později o rozdělení zatčených do různých vojenských a námořních věznic, ovšem nic z toho nebylo potvrzeno. Innsmouth se téměř vylidnil a teprve nyní se začínají objevovat známky pomalu se navracejícího života. Stížnosti četných humanitárních organizací vedly k dlouhým a důvěrným rozhovorům, načež byly jejich představitelé pozváni navštívit některé z táborů a věznic. Důsledkem toho začaly být tyto společnosti překvapivě pasivní a mlčenlivé. Novináře bylo těžší ovládat, ale nakonec se zdálo, že povětšinou s vládou spolupracují. Jen jedny noviny, bulvární plátek, který většina lidí nebrala vážně, se zmínili o ponorce která odpalovala torpéda hluboko do mořské propasti hned za ďáblovým útesem. Tato zpráva, náhodou získaná mezi námořníky, se zdála dosti přitažená za vlasy, neboť nízký černý útes je vzdálen celou míli a půl od insmaudského přístavu. Lidé z okolí a blízkých měst si o tom mezi sebou šeptem hodně vyprávěli. Avšak vůči vnějšímu světu zůstávali spíše mlčenliví. Po více než sto let mluvili o vymírajícím a poloopuštěném insmoutu, ale nic nového nemohlo být divočejší a ohavnější, než co si šeptali a v narážkách zmiňovali už před lety. Mnohé věci naučili tajnůstkářství a nyní tak nemělo smysl na ně naléhat. Krom toho, věděli jen opravdu málo. Nebo široké solné močály, pusté a neobydlené, oddělovaly Insmout od sousedů ve vnitrozemí. Ale nakonec se mi podaří překonat jejich neochotu o této věci mluvit. Jsem si jist, že výsledky jsou tak jednoznačné, že kromě šoku nemůže veřejnosti ublížit zmínka o tom, co bylo v Insmoutu nalezeno s děšenými členy přepadové jednotky. Na druhou stranu, pro to, co se našlo, Mohlo existovat více než jedno vysvětlení. Nevím, kolik z celé historky bylo řečeno právě mně, ale mám dost důvodů proto, abych nechtěl pátrat hlouběji. A to proto, že můj kontakt s touto záležitostí byl bližší než kteréhokoliv jiného nezasvěcence, a já potlačil dojmy, které by mě jinak mohly dohnat až k drastickým krokům. Byl jsem to já. Kdo šílený strachy uprchl z Insmoutu v časných raných hodinách 16. července 1927 a kdo vyděšeně žádal vládu o prošetření celé záležitosti, což následně vyvolalo celou zmíněnou akci. Byl jsem ochoten mlčet, dokud byla věc čerstvá a nejistá, ale nyní, kdy už jde o starou událost, která nevzbuzuje veřejný zájem ani zvědavost. Cítím podivné nutkání svěřit se někomu s tím, co jsem prožil v těch několika děsivých hodinách v onom prokletém, zlověstném přístavu smrti a rouhavé zrůdnosti. I pouhý rozhovor o tom mi napomáhá obnovit důvěru v mou vlastní příčetnost, přesvědčit sám sebe, že jsem prostě nebyl ten první, kdo podlehl nakažlivému a úděsnému blouznění také mi to pomáhá rozhodnout se k určitému hrozivému kroku, který mě čeká. O Insmoutu jsem nikdy neslyšel až do dne, kdy jsem ho viděl poprvé a, alespoň zatím, naposled. Oslavoval jsem svou plnoletost cestou do Nové Anglie, na níž jsem se věnoval prohlížení památek, archeologii a genealogii. Měl jsem v plánu jet přímo ze starobilého Newberryportu do Arkhamu, Odkud pocházela rodina mé matky? Neměl jsem auto, cestoval jsem vlakem, tramvají i autobusem, je vždy co nejlevnější dopravu. V Newberyportu mi poradili, že do Arghamu bych měl jet vlakem. A bylo to právě u pokladny této stanice, když jsem váhal nad vysokým jízdním, kde jsem se poprvé dozvěděl o Insmautu. Statný pokladník s bystrou tváří. Jehož řeč prozrazovala, že není místní, zjevně schvaloval mou šetrnost a navrhl mi, co mi žádný z ostatních pracovníků nenabídl. Tedy, myslím, že byste mohl jet tím starým autobusem, pravil si s tím váháním, ale není tu v okolí moc oblíbený. Projíždí Insmoutem, možná jste o něm už slyšel, a to se lidem nelíbí. Řídí ho člověk z Insmoutu, Joe Sargent ale řekl bych, že odtud nikdy neveze žádného zákazníka. A stejně tak s Arkhamu. Divím se, že sem vůbec jezdí. Myslím, že levný je, ale nikdy jsem v něm neviděl víc než dva nebo tři lidi. Nikoho jiného než ty z Insmoutu. Odjíždí z náměstí od Hemondovy drogerie. V deset hodin dopoledne a v sedm večer. Pokud se to nějak nezměnilo. Je to ale strašná rachotina. Nikdy jsem v něm nejel. Tehdy to bylo poprvé, co jsem se doslechl o temném Insmoutu. Jakákoliv zmínka o městě, které nebylo zaneseno v běžných mapách ani současných průvodcích, mě zajímala, a podivný způsob, jakým pokladník o městě mluvil, ve mně probudil skutečnou zvědavost. Říkal jsem si, že město, které je schopno vyvolat v okolí takovou nevoli, musí být přinejmenším něčím neobvyklé a zasluhuje si tak pozornost turisty. Jestliže leží na cestě do Arkhemu, zastavím se tam. A tak jsem požádal pokladníka, aby mi o něm ještě něco pověděl. Mluvil velmi opatrně, rozvážně, a z jeho slov byl patrný nádech mírného pocitu povýšenosti. Insmout, tedy, je to takové zvláštní městečko dole v ústí řeky Menaxet. Kdysi to bylo skoro skutečné město, před válkou v roce 1812 i významný přístav, ale za posledních sto let šlo všechno od desíti k pěti. Nyní tam neprojíždí žádný vlak, B a M tudy nikdy neprojížděla a odbočka z Rauly nefunguje už léta. Řekl bych, že je tam víc prázdných domů než lidí a o nějakém obchodě se nedá mluvit, kromě lovu ryb a humrů. Všichni jezdí převážně sem nebo do Arghamu případně do Ipsviče. Kdysi tam měli několik podniků, ale nic se nezachovalo. Jen jeden závod na zpracování zlata se slabým provozem, který se sotva drží nad vodou. Ten podnik ale býval opravdu něco a starý máš, kterému patří, musí být bohatší než Kresus. Je to podivín a drží se většinou poblíž svého domu. Říká se, že se u něj ve stáří rozvinula nějaká kožní choroba nebo znetvoření a proto se drží stranou od lidí. Je to vnuk kapitána Obeda Marše, který ten podnik založil. Jeho matka prý byla cizinka, snad z ostrovů Jižních moří. A když se před 50 lety oženil s dívkou z Ipsviče, bylo z toho pořádné pozdvižení. Takhle se k těm z Insmoutu chovají pořád. A lidé tady v okolí se vždycky snaží zapřít, že mají také trochu insmoutské krve. Ale pokud vím, Maršovi děti a vnoučata vypadají stejně jako kdokoliv jiný. Vídal jsem je tady, ale když o tom teď přemýšlím, nezdá se mi, že by se tu ty děti vyskytovaly později, když byly starší. Ale Marša samotného jsem tu nikdy neviděl. A cože to tedy všichni proti tomu insmautu vlastně mají? Inu hochu, nesmíte příliš věřit tomu, co zdejší lidé říkají. Těžko je rozmluvíte, ale když pak jednou začnou, nikdy už nepřestanou. Myslím, že za posledních sto let toho navyprávěli o Insmoutu opravdu hodně, většinou šeptem. A já bych řekl, že spíše než cokoliv jiného jsou prostě vyděšení. Některé z těch historek se vám budou zdát směšné, o starém kapitánu Maršovi, který uzavřel smlouvu s dňáblem a přivedl do insmoutu démony z pekla. Nebo o jakém si uctívání dňábla a strašlivých obětech v místě blízko přístavu, o čem si lidé povídají asi od roku 1845. Já ale pocházím z Pentonu ve Vermontu, takže mi takové historky nic neříkají. Ale měl byste slyšet vyprávění pamětníku o černém útesu daleko od břehu. Říkají mu dňávlu v útes. Většinu času je pořádný kus nad vodou a nikdy příliš hluboko pod ní, ale těžko byste ho mohl považovat za ostrov. Vypráví se, že někdy jsou na úsvětu vidět zástupy démonů, kteří se tam povalují nebo se vrhají do jakýchsi jeskyň blízko vrcholu a pak z nich zase vyskakují. Útes je to rozeklaný, harbolatý, vzdálený asi míly a kus od břehu. Ještě než tu plavby úplně ustaly, námořníci se mu navykli vyhýbat velkým obloukem, tedy námořníci, kteří nepocházeli z Insmautu. Jedna z věcí, kterou měli proti starému kapitánu Maršovi, bylo podezření, že se za příznivého přílivu někdy v noci vylodil na Útesu. Možná, že tomu taky bylo, protože si troufám tvrdit, že ten skální útvar je v skutku zajímavý a že je možné, že hledal kořist pirátů a třeba ji i našel. Nicméně, povídalo se, že se tam spolčoval s démony. Je pravda, že to byl asi skutečně právě kapitán Marš, komu útes vděčí za svoji špatnou pověst. Bylo to před velkou epidemii v roce 1846. Které podlehla více než polovina obyvatel Insmautu. Nikdy se nepřišlo na to, co to bylo za nemoc, ale pravděpodobně to byla nějaká exotická choroba, zavlečená loďmi z Číny nebo od jinut. Bylo to v skutku zlé, občané se bouřili, město zachvátili nepokoje a událo se mnoho opravdu strašných věcí. Ale nevěřím, že by se jakékoliv zprávy o těchto událostech rozšířily mimo město. Jistě, že potom všem zůstalo město v příšerném stavu a nikdy se už nevzpamatovalo. Dnes tam nežije víc než 300-400 lidí. Ale ve skutečnosti jsou zatím vším, jak se tu lidé cítí, rasové předsudky. A nemůžu říct, že jim to mám za zlé. Sám ty z Insmoutu nesnáším. A do jejich města bych nejel. Předpokládám, že víte, i když poznám podle řeči, že jste ze západu, kolik našich novoanglických lodí mělo co dočinění s podivnými přístavy v Africe, Azii, v Jižních mořích a kdo ví kde ještě, a co za zvláštní lidi s sebou někdy přiváželi zpět. Pravděpodobně jste slyšel o muži ze Seilemu, který se vrátil s čínskou manželkou, a možná víte, že je tu stále skupina ostrovanů z Fidži někde v okolí Cape Cod. Inu, v krvi lidí z Innsmouthu musí být něco takového. To místo bylo vždycky odříznuto od zbytku země močály a zálivy, takže si nemůžeme být jistí všemi podrobnostmi. Ale je naprosto jasné, že starý kapitán Marsh si ve 20. a 30. letech musel na svých třech lodích, kterým velel, přivést jedince nějakého opravdu zvláštního původu. Dnešní lidé v Insmoutu mají jakýsi zvláštní rys. Nevím, jak to vysvětlit, ale jako by vám z toho naskočí husí kůže. Trochu si toho všimnete na Sargentovi, jestli s ním pojedete autobusem. Někteří z nich mají podivně úzké hlavy s plochými nosy a vypoulené, upřeně hledící oči, které jako by se nikdy nezavíraly. Jejich kůže je také zvláštní, drsná a strupovitá, a na stranách mají krk jakoby vrázčitý nebo nařasený. A taky brzo plešatí, i když jsou ještě hodně mladí. Nejhůř vypadají ti starší. Pravdou je, že jsem mezi nimi snad nikdy neviděl opravdu starého chlapa. Myslím, že snad musí umřít při pohledu do zrcadla. Zvířata je skutečně nesnáší. Než se rozšířila auta, mývali hodně potíží s koňmi. Nikdo zde v okolí nebo v Arkhamu či Ipswichi s nimi nechce nic mít a oni sami se chovají poněkud odměřeně, když přijedou do města nebo když se někdo pokusí rybařit v jejich vodách. Je zvláštní, co ryb je všude v Innsmouckém přístavu, když jinde v okolí nejsou. Ale zkuste tam rybařit a uvidíte, jak vás poženou. Lidé odtamtud sem jezdívali vlakem. Když byla odbočka zrušena, chodívali pěšky na vlak do Rauly. Dnes už jezdí autobusem. Tedy, ano, v Insmautu je hotel. Jmenuje se Gilmanův dům, ale nevěřím, že za něco stojí. Neradil bych vám, abyste se tam ubytoval. Raději zůstaňte zde a jeďte tím autobusem zítra ráno v deset. Pak můžete odjet v osm hodin večerním autobusem do Argemu. Před pár lety se u Gilmanů zastavil nějaký inspektor z továrny a měl pak o tom místě mnoho nehezkých narážek. Zdálo se, že tam byla banda opravdu divných lidí, protože ten chlapík slyšel hlasy v ostatních pokojích, ač většina z nich byla prázdná a tomu naháněl strach. Mluvili prý nějakou cizí řečí, ale nejhorší na tom byl jeden hlas, který občas promluvil. Zněl tak nepřirozeně, jako když čvachtá voda. Říkal, že se neodvážil svléknout a jít spát. Prostě zůstal celou noc z hůru a netráno zmizel. Ta podivná rozprava trvala skoro celou noc. Tenhle chlapík jmenoval se Casey. Toho hodně napovídal o tom, jako lidé v Insmoutu pozorovali, jako by ho hlídali. Měli se před ním na pozoru. Maršův podnik považoval za podivné místo. Je to stará tovární budova u dolních vodopádů řeky Menaxet. To, co říkal, se shodovalo s tím, co jsem sám už dřív slyšel. Obchodní knihy byly ve špatném stavu. Žádné záznamy o nějakém obchodování. Víte, vždycky byla trochu záhada, kde Maršo vybrali zlato, které tam rafinují. Nikdy to nevypadalo, že ho kupují moc, ale předlety odeslali ohromné množství zlatých ingotů. Povídalo se o podivných cizokrajných špercích, které námořníci a muži z rafinerie někdy tajně prodávali, nebo které někdo jednou dvakrát spatřil na některých ženách z Máršovy rodiny. Lidé připouštěli, že starý kapitán Obed možná obchodoval v nějakém pohanském přístavu, obzvlášť proto, že vždycky objednával hromady skleněných korálků a tretek, jaké mořeplavci obyčejně vozí pro obchod s domorodci. Jiní si mysleli a stále se myslí, že na ďáblově útesu našel starou pirátskou skrýž. Je tu ale jedna zvláštní věc. Starý kapitán je mrtvý už 60 let a od občanské války odtud nevěla žádná větší loď ale Maršovi stejně dál nakupují nějaké ty tretky pro domorodce. Většinou sklo a gumové nesmysly. Možná se na ně lidi z Innsmoutu rádi dívají sami. Bůh ví, že se stali skoro tak odporní jako kanibalové z jižních moří a ginejští divoši. Ten mor tehdy ve 46. zahubil nejlepší krev města. Tak či tak, dneska je to podivná sebranka. A Maršovi ani ostatní boháči nejsou o nic lepší. Jak jsem vám řekl, v celém městě není pravděpodobně víc než 400 lidí. Myslím si, že na jihu se jim říká bílá chátra, zločiná, úskočná a plná tajností. Mají tam hodně ryb a humrů a tak vyváží nákladními vozy. Je to stejně podivné, že se to rybami hemží právě tam a nikde jinde. Nikdo o nich pořádně nic neví, a úředníkům ze školské zprávy a odčítání lidu dávají set sakramensky zabrat. Můžete se vsadit, že zvědaví cizinci nejsou v okolí Insmoutu vítáni. Osobně jsem slyšel o více než jednom obchodníkovi nebo vládním úředníkovi, který tam zmizel. A co si se také povídá o dalším, který se zbláznil a teď je zavřený v Denversu? Museli toho chlápka něčím opravdu příšerně vyděsit. Proto být vámi. Přes noc bych tam nezůstával. Nikdy jsem tam nebyl a ani to nemám v úmyslu, ale myslím si, že cestování za dne vám nemůže ublížit, i když zdejší lidé by vám to stejně neradili. Jestli si ale opravdu chcete jenom prohlížet paměti hodnosti a věci z dob minulých, Innsmouth by pro vás měl být tím správným místem. A tak jsem část toho večera strávil ve veřejné knihovně v Newburyportu, a vyhledával informace o Insmautu. Když jsem se pokoušel ptát starousedlíků v obchodech, restauracích, garážích a hasičské stanici, zjistil jsem, že je přiměji k řeči ještě obtížněji, než předpovídal pokladník. Uvědomil jsem si, že nemohu ztrácet čas s doláváním jejich instinktivní mlčenlivosti. Měli v sobě jakousi skrytou podezřívavost jako by s každým, kdo se příliš zajímá o Innsmouth, bylo něco v nepořádku. Když jsem se zastavil ve YMCA, recepční mě skoro odradil od návštěvy toho údajně bezútěšného a dekadentního místa a stejně se vyjadřovali i lidé v knihovně. Bylo zřejmé, že v očích vzdělanců byl Innsmouth pouze zveličovaný případ občanského úpadku a rozkladu. Kroniky Essexského okresu na policích knihovně mi toho příliš neprozradily. Snad kromě skutečnosti, že město bylo založeno roku 1643, před revolucí bylo významné stavbou lodí a na počátku 19. století bylo místem námořní prosperity. Později se pak stalo menším centrem průmyslu využívajícího proudu řeky Minaxet. O epidemiích a povstání v roce 1846 toho bylo zmíněno jen velmi málo, jako kdyby šlo o hanbu celého okresu. Záznamů o všeobecném úpadku bylo málo, ačkoliv význam pozdějších zápisů byl zřejmý. Po občanské válce byl veškerý průmyslový život omezen na Maršovu rafinérii a obchodování se zlatými ingoty bylo jediným pozůstatkem významnější obchodní činnosti tedy kromě věčného rybolovu. S cenou ryb a rostoucí konkurencí velkých společností vynášel lov ryb stále méně a méně, ale v okolí insmolského přístavu nebyla nikdy o úlovek nouze. Cizinci se tam zřídka kdy usazovali, a existují určité nepřímé důkazy o tom, že několik Poláků a Portugalců, kteří se o to snažili, bylo rozehnáno zvlášť drastickým způsobem. Nejzajímavější z toho všeho byla stručná zpráva o podivných špercích, neurčitě spojovaných s Insmoutem. Zjevně udělali značný dojem na lidi v širokém okolí, protože tu byla zmínka o exemplářích v muzeu Miskatonické univerzity v Arkhamu a ve výstavní síně Newberryportské historické společnosti. Útržkovité popisy těchto věcí byly prosté a prozaické. Já v nich však cítil jakýsi skrytý podton neustávající podivnosti. Bylo na nich cosi natolik zvláštního a provokativního, že jsem na ně nedokázal přestat myslet. A přestože už bylo v celku pozdě, rozhodl jsem se podívat na místní exponát. Ten měl být velký a podivně tvarovaný a zjevně měl sloužit jako se tiára. Knihovnice mi napsala pár řádků doporučení pro kurátorku historické společnosti, slečnu Anu Tiltnovou. Tato stará, laskavá dáma žila nedaleko a protože ještě nebylo příliš pozdě, po krátkém vysvětlení mě uvedla do uzavřené budovy. Zbírka to byla skutečně pozoruhodná, avšak v mém současném rozpoložení se měl oči jen pro onen bizarní předmět, který se třpitil ve světle elektrického osvětlení v rohové vitríně. Nebylo třeba přílišného smyslu pro krásu, aby mě doslova nevyrazila dech nadpozemská nádhera toho podivného, fantastického výtvoru, který tu spočíval na sametové podložce. Dokonce i teď mohu jen stěží popsat, co jsem viděl, ačkoliv to byl zjevně druh nějaké tiáry, jak stálo v popisu. Předu byla vysoká, s velice širokými a podivně nepravidelnými okraji, jako by byla určena pro nějakou až skoro obludně oválnou hlavu. Zdálo se, že je vyrobena převážně ze zlata, ačkoliv podivné světlejší odlesky naznačovaly, že půjde o nějakou zvláštní slitinu se stejně nádherným, stěží určitelným kovem. Její stav byl téměř perfektní a člověk by mohl strávit celé hodiny prohlížením okouzlujících a překvapivě netradičních motivů. Někdy jednoduše pravidelných a souměrných, jindy jasně mořských, vyrytých na povrchu nebo vytvarovaných do vysokého reliéfu technikou neuvěřitelné řemeslné zručnosti a půvabu. Čím déle jsem se díval, tím více mě ona věc fascinovala ale v tom okouzlení byl jakýsi podivně rušivý prvek, který jsem nedokázal pojmenovat nebo úplně pochopit. Nejdříve jsem si myslel, že je to ona podivná, nezemská povaha umění onoho díla, která mě tolik znepokojovala. Všechny ostatní umělecké předměty, které jsem dosud viděl, patřily k některému známému rasovému nebo národnostnímu proudu, nebo byly neopak záměrně modernistické a v rozporu s každým známým proudem. Tato tiára ale nepatřila ani do jedné skupiny. Zjevně náležela k nějaké ustálené technice nezměrné vyspělosti a dokonalosti, přestože byla tato technika tak dalece vzdálená všemu jak východnímu, tak západnímu, starému nebo modernímu, všemu, o čem jsem kdy slyšel, či co jsem kdy v umění viděl. Bylo to, jako by snad pocházela z jiné planety. Nicméně, brzy jsem si uvědomil, že můj nepříjemný pocit má ještě druhý, možná stejně silný zdroj, vycházející z obrazových a matematických náznaků o něch podivných motivech, které Tiáru zdobily. Všechny ty obrazce, jako by naznačovaly vzdálená tajemství a nepředstavitelné propasti času a prostoru a jednotvárně vodní charakter jednotlivých reliéfů se stával téměř až zlověstný. Mezi těmito reliéfy byly bájné příšery odpudivé ohyznosti a zlovolnosti, snad na půl rybí a na půl žabí, které člověk nemohl rozlišit od jakéhosi neodbytného a znepokojivého pocitu nepravých vzpomínek, jako by vyvolávaly nějaký obraz ze samé hlouby buněk a tkání, jejichž paměť je zcela prapůvodní a děsivě spojená s našimi předky. Občas jsem si představoval, že každý obrys těchto rouhačských rybožab překypoval tím nejhorším stělesněním nějakého neznámého a nelidského zla. Ve zvláštním protikladu ke vzhledu Tiáry byla její krátká a nezáživná historie, jaký popisovala slečna Tiltnová. V roce 1873 ji za směšnou cenu zastavil v obchodě na Sand Street nějaký opilec insmoutu a krátce na to byl zabit ve rvačce. Společnost ji získala přímo od majitele zastavárny a okamžitě ji vystavila tak, jak bylo příhodné pro předmět takových kvalit. Byla opatřena štítkem, podle kterého byla pravděpodobně východoindického indického nebo indočínského původu ačkoliv takové tvrzení bylo velice nejisté. Slečna Tiltnová porovnala všechny domněnky o jejím původu a výskytu v Nové Anglii a přikláněla se k názoru, že byla součástí nějakého cizokrajného pirátského pokladu, který objevil starý kapitán Obed Marsh. Tento názor zajisté neoslabily vytrvalé nabídky k odkoupení tiáry za vysokou cenu, které začala rodina Maršova činit, Jakmile se dozvěděla o její přítomnosti v muzeu a činí je dodnes, navzdory pevnému rozhodnutí společnosti předmět neprodat. Když mě ta dobrá dáma vyprovázela z budovy, dala mi najevo, že teorie o pirátském původu bohatství Maršových se mezi rozumnými lidmi v kraji těší velké oblibě. Její osobní postoj ke stínem zahalenému Insmoutu, který nikdy nenavštívila, spočíval ve znechucení nad společností, jejíž kulturní úroveň se tolik propadla a ujistila mě, že pověsti o uctívání ďábla jsou částečně opodstatněné existencí zvláštního tajného kultu, který tam získal moc a pohltil všechny pravověrné církve. Říkala, že se nazývá ezoterický řád Dagonův a že jde nepochybně o nějaký skažený, pohanský kult dovezený z východu před stolety, v době, kdy se rybolovu v Innsmoutu nedařilo. Jeho přetrvávání mezi prostým lidem bylo celkem přirozené, vzhledem k náhlému a trvalému návratu hojných rybářských úlovků. Brzy se ukázalo, že je hlavní silou ovlivňující město, plně nahrazující svobodné zednáře, v jejichž bývalé loži na New Church Green si zřídil hlavní sídlo. Pro pobožnou slečnu Tiltnovou to byl vynikající důvod, aby se úmyslně vyhýbala tomu starému městu zkázy a rozkladu. Pro mě to však byl spíše jen svěží podnět. K mému zájmu o architekturu a historii přibyl nyní nadšený zápal antropologa a ve svém malém pokoji ve YMCA jsem tu noc sotva zamouřil oka. Druhý den ráno, krátce před desátou hodinou, Sem stál se svým malým zavazadlem před Hemondovou drogerií na starém tržišti a čekal na insmoutský autobus. Jak se blížila hodina jeho příjezdu, všiml jsem si všeobecného přesunu pobudů na jiná místa kousek dál na ulici nebo do jídelny na druhé straně náměstí. Pokladník očividně nepřeháněl nechuť, kterou místní lidé cítili vůči Insmoutu a jeho obyvatelům. V několika okamžicích se s rachotem přiřídil neobyčejně schátralý autobus špinavě šedé barvy, otočil se a zastavil u obrubníku vedle mne. I hned jsem si pomyslel, že je to můj odvoz a můj odhad záhy potvrdila jen sotva čitelná cedule za předním sklem, na které stálo Arkham, Innsmouth, Newburyport. Uvnitř seděli jen tři cestující, Tmaví, neupravení muži nevlídných tváří a v celku mladistvého vzhledu. Když vůz zastavil, těžkopádně vystoupili a vydali se vzhůru po State Street, mlčky a téměř kradmo. Vystoupil i řidič a já ho sledoval odejdy do obchodu. Tohle musí být Joe Sargent, o kterém mi povídal pokladník. A ještě než jsem cokoliv postřehl, zaplavila mě vlna spontánního odporu, který jsem nedokázal zarazit ani vysvětlit. Náhle jsem si uvědomil, jak v celku přirozené je, že místní lidé nechtějí jezdit autobusem, který vlastní a řídí tento muž, nebo vůbec navštěvovat místo, kde on a jeho příbuzní přebývají. Když vyšel ven z obchodu, prohlédl jsem si ho pozorněji a snažil se zjistit příčinu onoho špatného dojmu. Byl to hubený člověk se svěšenými rameny, vysoký necelých šest stop, oblečený v obnošeném modrém obleku a na hlavě měl šedou, místy prodřenou golfovou čapku. Mohlo mu být tak 35, ale podivné hluboké rýhy po stranách krku ho dělaly starším, zejména pokud si člověk neprohlédl jeho mdlou, bezvýraznou tvář. Měl úzkou hlavu vystouplé slzavé oči, které jakoby nemrkaly, plochý nos, ustupující čelo a bradu a mimořádně zakrnělé uši. Jeho široké silné rty a šedé tváře poseté drobnými jizvičkami byly skoro bezvousé, kromě pár nepravidelně roztroušených chomáčků řídkých a žlutých vlasů. Jeho kůže vypadala místy podivně narušená, jako by se loupala kvůli nějaké kožní chorobě. Jeho ruce byly veliké s vystouplými žilami a měly značně neobvyklý nádech šedomodré barvy. Prsty byly v poměru ke zbytku těla nápadně krátké a zdálo se, jako by se ohýbaly do ohromné dlaně. Když odcházel k autobusu, sledoval jsem jeho podivně šouravou chůzi a všiml jsem si, že jeho chodidla jsou neobyčejně velká. Čím více jsem se na ně díval, tím více jsem se divil, jak si vůbec může koupit padnoucí boty. Na tom muži bylo cosi slizkého, co jenom zvyšovalo můj odpor. Zcela jistě pracoval nebo se potuloval okolo skladiště ryb a přinášel sebou jejich charakteristický zápach. Ale kolik v něm bylo opravdu cizí krve, to jsem si netroufal úhodno. Ve svých podivných rysech určitě nevypadal azijsky, polynésky, levansky nebo negroidně, ale už jsem chápal, proč se lidem zdal tak cizí a odlišný. Já sám bych spíše než o cizí rase uvažoval o nějaké biologické degeneraci. Mrzelo mě, když jsem uviděl, že v autobusu nejsou žádní jiní cestující. Nějak se mi nelíbila myšlenka, že pojedu s tímto řidičem sám. Když se blížil čas odjezdu, ovládl jsem své pochyby a následoval toho člověka do autobusu. Podal mu dolarovou bankovku a zamumlal jediné slovo. Insmout. Na zlomek vteřiny se na mě zvědavě podíval a bez slova mi vrátil 40 centů. Sedl jsem si daleko za něj, ale na stejnou stranu autobusu, protože jsem během jízdy chtěl pozorovat pobřeží. Konečně se rozvrzané vozidlo se škubnutím rozjelo a s hlasitým rachocením a v oblaku výfukového kouře míjelo staré cihlové budovy na State Street. Pozoroval jsem lidi na chodnících a měl jsem dojem, že jsem u nich zaznamenal zvláštní přání vyhnout se pohledu na autobus nebo při nejmenším vyhnout se zdání, že se na něj dívají. Pak jsme odbočili doleva na High Street, kde se jelo o poznání lépe. Projeli jsme kolem vznešených starých sídel ze začátku republiky a ještě starších koloniálních farem, minuli Lower Green, řeku Parker a konečně se vynořili na dlouhé, jednotvárné rovině pobřežní krajiny. Den byl teplý a sluný, ale jak jsme pokračovali v jízdě, písčitá krajina plná rákosí a zakrslých křovisek se stávala stále pustší. Z okna jsem viděl modrou vodní hladinu, a písečnou hranici Plum Islandu. Když se úzká cesta stočila od hlavní státní silnice Krolls a Ipswichi, dostali jsme se blízko k pláži. Nebyly zde vidět žádné domy, a podle stavu silnice bych řekl, že tu byl v okolí jen velmi slabý provoz. Nízké, větrem ošlehané telefonní sloupky měly jen dva dráty. Tu a tam jsme přejeli hrubé dřevěné mosty přes přílivové zátoky, které se zařezávaly hluboko do vnitrozemí a ještě umocňovaly celkové odloučení onoho kraje. Tu a tam jsem spozoroval mrtvé pahýly stromů a rozpadající se základové trčící z písku, jež připomínaly dávnou minulost, kdy byla zdejší půda úrodná a kraj hustě osídlený, jak jsem se dočetl v jedné z kronik. Změna prý přišla současně s epidemií v roce 1846 a prostí lidé si mysleli, že to má co dočinění se skrytými silami zla. Ve skutečnosti však bylo její příčinou nemoudré kácení lesu blízko pobřeží, což připravilo půdu o její přirozenou ochranu a otevřelo cestu vlnám větrem hnaného písku. Konečně se nám Plum Island ztratil z dohledu a vlevo jsme viděli širokou rozlohu otevřeného Atlantiku. Naše úzká cesta začala příkře stoupat a já pocítil zvláštní neklid osamělého vrcholu před námi, kde vyježděné koleje mizely za obzorem. Bylo to, jako by chtěl autobus pokračovat ve stoupání, zcela opustit zemi a splynout s neznámým tajemstvím vyšších sfér a tajuplného nebe. Pach moře vyvolával zlověstné představy a strnule sehnutá záda a úzká hlava tichého řidiče se stávaly stále hrozivější. Jak jsem se na něj díval, viděl jsem, že temeno jeho hlavy bylo skoro stejně holé jako jeho tvář a na šedé strupovité pokožce měl jen velmi málo nepravidelně rozesetých pramenů vlasů. Pak jsme dojeli na vrchol a za ním spatřili rozprostřené údolí, kde se set vléval do oceánu přímo severně od dlouhé rady útesů, jejichž nejvyšším bodem byl Kingsport Head, a které se táhly až ke Cape Ann. Na dalekém, mlhou zahaleném obzoru jsem matně rozeznával jeho obrys. Na jehož vrcholu stál podivný starý dům, o němž se toho tolik vyprávělo. V této chvíli byla však veškerá má pozornost upřena na výhled pode mnou. Uvědomil jsem si, že nyní stojím tváří v tvář pověstmi obestřenému Innsmoutu. Bylo to město široce rozložené a hustě zastavěné, avšak s hrozivým nedostatkem známek viditelného života. Ze změti komínů stoupal jen vzácně proužek kouře, a tři vysoké věže se chladně a bezbarvě tyčily proti mořskému obzoru. Jedna z nich měla zborcenou špičku a vnízely pouze černé otvory tam, kde bývaly ciferníky hodin. Nekonečná spleť prohnutých mansardových střech a špičatých štítů navozovala s odpudivou jasností představu červivého rozkladu a jak jsme se blížili po nyní klesající cestě. Viděl jsem, že mnohé střechy jsou zcela propadlé. Také tam byly jakési velké čtvercové georgiánské domy s polámanými střechami, kupolemi a střešními balkóny. Byly většinou dále od pobřeží a jeden nebo dva se zdály být v poměrně slušném stavu. Mezi nimi jsem viděl do vnitrozemí se táhnoucí rezavé trávou zarostlé koleje opuštěné železnice s nakloněnými telegrafními sloupy, nyní bez drátů, a jen sotva patrné zbytky starých tratí do Rouly a Ipsviče. Úpadek byl nejhorší blízko nábřeží, ačkoliv uprostřed jsem si všiml bílé zvoničky na vcelku dobře zachované cihlové stavbě, která vypadala jako malá továrna. Přístav, již dlouho zanesený pískem, byl ohrazený velice starým kamenným vlnolamem, na němž jsem rozeznával drobné postavy několika sedících rybářů a na jehož konci bylo něco, co vypadalo jako základy dávno zmizelého majáku. Uvnitř tohoto spola uzavřeného prostoru se utvořil písečný jazyk, na němž jsem viděl několik rozpadajících se chatrčí, pár přivázaných loděk a rozházené koše na humry. Jediné místo s hlubokou vodou se zdálo být tam, kde řeka tekla kolem budovy se zvonicí a stáčela se k jihu, aby se u okraje vlnolamu vlila do oceánu. Tu a tam z břehu vyčnívaly rozvaleny přístavních rází, postižené neurčitým rozpadem, přičemž v nejhorším stavu byly ty nejdále na jihu. A daleko v moři, navzdory vysokému přílivu, jsem zahlédl dlouhou černou čáru sotva vystupující nad hladinu. Přesto však vzbuzující dojem jakési podivné a skryté zlovolnosti. Věděl jsem, že to musí být v útes. Jak jsem ho pozoroval, k silnému odporu se přidal zvláštní, sotva patrný pocit vábení. A co bylo v skutku podivné, shledával jsem tento podton více zneklidňující než samotný původní dojem. Cestou jsme nikoho nepotkali, ale nyní jsme začínali míjet opuštěné farmy v rozličných stupních rozpadů. Pak jsem si všiml několika obydlených domů s vytlučenými okny zacpanými hadry. Na jejich zaneřáděných dvorcích se povalovaly škeble a mrtvé ryby. Jednou nebo dvakrát jsem zahlédl malátně vypadající lidi, kteří pracovali na chudých zahrádkách nebo vyhrabávali škeble dole na pláži páchnoucí rybami a skupinky špinavých dětí s opičími obličeji, které si hrály kolem zaplevelených domovních schodů. Tito lidé působili nějak ještě víc zneklidňujícím dojmem, než ony bezútěšné domy, protože téměř každý měl v tváři a pohybech něco podivného, co ve mně instinktivně vzbuzovalo nechuť. Přestože jsem nebyl schopen určit proč, anebo to pochopit. Na okamžik jsem se domníval, že jsem právě takový vzhled už někde viděl, snad vyobrazený v knize, a to ve spojení s mimořádnou hrůzou nebo trudnomyslností. Ovšem tento pocit jakési nepravé vzpomínky rychle pominul. Když autobus sjel níže, zachytil jsem v nepřirozeném tichu neustávající zvuk vodopádu. Chatrné, nenatřené domy zhoustly a lemovaly obě strany ulice. A měli více městský zhled než ty, které jsme nechali za sebou. Výhled před námi se zúžil na prostředí ulice a místy jsem mohl rozeznat, kde byla dříve dlažba skočičích hlav a pásy cihlových chodníků. Všechny domy byly zjevně opuštěné a tu a tam mezi nimi byly proluky, kde rozpadající se komíny a sklepní zdi vypovídaly o již zřícených domech. Všechno pak prostupoval nepředstavitelný a na nejvíš odporný pach ryb. Brzy se začaly objevovat křižovatky a výjezdy, a zatímco ty nalevo vedly do nevydlážděných hříší špinavého rozkladu na pobřeží, ty vpravo prozrazovaly dávno zašlou slávu. Dosud jsem ve městě nikoho nezahlédl, ale nyní se tu a tam objevovaly známky života. Někde to byly záclony v oknech jinde pak omlácený automobil přistavený u chodníku. Dláždění a chodníky byly čím dál patrnější a i když byla většina domů skutečně stará, stavby ze dřeva a cihel pocházející z počátku 19. století byly zřejmě udržovány v uspokojivém stavu pro bydlení. Jako amatérský milovník starožitnosti jsem uprostřed těchto neměných, přežívajících pozůstatků minulosti skoro přestal vnímat odporný zápach. A stejně tak se vytratil i pocit zhnusení a neurčitého ohrožení. Avšak nebylo mi souzeno dosáhnout místa svého určení bez opravdu silného a bolestně nepříjemného dojmu. Autobus přijel na jakési široké prostranství nebo velkou křižovatku z kostely na obou stranách a se zbytky zebláceného trávníku uprostřed. A já hleděl na velkou, sloupy lemovanou budovu na pravé straně křižovatky. Její kdysi bílá barva byla nyní šedá a loupala se. A zlatočerný štít na frontonu byl tak setřelý, že jsem jen stěží dokázal rozeznat slova, která na něm stála. Ezoterický řád Dagonův. Toto byla tedy dříve zednářská lože, nyní přenechána zvrhlému kultu. Zatímco jsem se namáhal rozluštit onen nápis, mé soustředění vyrušily skřípavé zvuky prasklého zvonu naproti přes ulici a já se rychle otočil, abych se podíval oknem na své straně autobusu. Zvuk vycházel z kamenného kostela s nízkou věží, zjevně mladšího než většina okolních domů, postaveného těžkopádným gotickým stylem a stojícího na neuměrně vysoké kryptě s okny opatřenými okenicemi. I když ručičky na ciferníku hodin chyběly, věděl jsem, že tyto křaplavé údery vyzváněly jedenáct hodin. Pak byly náhle všechny myšlenky na čas zastřeny rychle se objevivším obrazem pronikavé intenzity a nevysvětlitelnou hrůzou, která se mě zmocnila, dříve než jsem si uvědomil, co to opravdu bylo. Dveře kostelní krypty byly otevřené a odhaloval čtyřúhelník černoty uvnitř. A jak jsem se díval, něco přeběhlo nebo se zdálo přeběhnout onen temný obdélník a vypálilo do mého mozku letmou představu noční můry, která byla o to horší, že jsem mi v podstatě nedokázal ničím vysvětlit. Bylo to něco živého. První živá bytost, tedy kromě řidiče, kterou jsem zahlédl od okamžiku, kdy jsme vjeli do města. A kdybych nebyl tolik neklidný, neschledal bych na ní nic hrůzného. I jak jsem zjistil o pár chvil později, byl to farář, oděný v nějakém podivném rouchu nepochybně zavedeném v době, kdy Dagonův řád pozměnil rituály místních církví. Věc, kterou jsem nejspíše nevědomky zahlédl jako první a jež přispěla k pocitu bizarního děsu, byla vysoká tiára, kterou měl farář na hlavě. Téměř přesný duplikát té, kterou mi předchozího večera ukázala slečna Tiltnová. To zapůsobilo na mou představivost a dodalo oné neurčité tváři a zahalené postavě nádech bezejmené zlověstnosti. Rychle jsem si uvědomil, že nebyl žádný důvod, proč bych měl cítit ten hrůzu nahánějící dotek nějaké zlé, falešné vzpomínky. Což pak nebylo přirozené, že místní tajemný kult přijal mezi svůj předepsaný oděv také jedinečný druh přikrývky hlavy? Místní společnosti nějakým zvláštním způsobem dobře známý? Možná jako ten nejdražší poklad? Na chodnících bylo nyní vidět pár lidí. Všichni byli spíše mladí, odpuzujícího vzhledu, osamělí a v mlčenlivých skupinkách po dvou či třech. V přízemí polorozpadlých domů byly tu a tam malé obchůdky s ošumělými vývěsními štíty a já si všiml, že jsme kodrceli kolem jednoho nebo dvou zaparkovaných nákladních aut. Zurčení vodopádů se stávalo stále zřetelnějším a já před sebou náhle spatřil hluboké říční koryto, překlenuté širokým silničním mostem s kovovým zábradlím, za nímž se rozprostíralo veliké náměstí. Když jsme s rachocením přejížděli most, vyhlížel jsem ven na obě strany a zaznamenal několik továrních budov na okraji travnatého srázu nebo trochu pod ním. Hluboko dole bylo hodně vody a směrem proti proudu jsem po své pravé ruce uviděl dva mohutné vodopády a nakonec ještě nejméně jeden po proudu po mé levici. Od tohoto místa byl hluk zcela ohlušující. Pak jsme vjeli na velké polokruhovité náměstí za řekou a zastavili na pravé straně před vysokou budovou s kupolí na vrchu a s oprýskanou žlutou fasádou. Gilmanův dům oznamoval společitelný vývěsný štít. Byl jsem rád, že se konečně dostanu z autobusu a i hned jsem odnesl své zavazadlo do omšelé vstupní haly hotelu. Viděl jsem tu jen jednoho člověka, staršího muže, který neměl onen insmoutský vzhled, jak jsem tomu začal říkat. Ale rozhodl jsem se, že se ho nebudu vyptávat na nic, co mě zajímalo. Vzpomněl jsem si totiž, že v tomto hotelu mělo docházet k podivným věcem. Místo toho jsem vyšel na náměstí, odkud již autobus odjel a pozorně jsem se rozhlížel. Podél jedné strany dlážděného prostranství plynula řeka, Druhou stranu pak tvořil půlkruh cihlových budov s vazbovými střechami z let kolem roku 1800. A z něho se kruhově rozbíhalo několik u východů, východu, jihu a jeho západu. Bylo skličující, jak málo tu bylo nevelkých lamp se slabými žárovkami. Byl jsem rád, že jsem si naplánoval svůj odjezd na dobu před setměním, přestože jsem věděl, že má být jasný měsíc. Všechny budovy byly ve slušném stavu a bylo v nich snad tucet fungujících obchodů. Jeden z nich byl obchod s potravinami patřící společnosti First National. Další ponurá restaurace, drogerie, pobočka velkou obchodu s rybami a dál na východním konci náměstí, blízko řeky, kancelář Maršovy rafinérie, jediné známky průmyslu ve městě. Bylo tam asi deset lidí, a čtyři nebo pět automobilů a nákladních vozidel. Nikdo mi nemusel říkat, že právě toto je střed Insmoutu. Na východě jsem zahlédl třpitivé, modré záblesky přístavu, proti němuž se rýsovaly rozpadající se zbytky tří kdysi krásných georgiánských věží. A na břehu, na druhé straně řeky, jsem viděl bílou zvonici tyčící se nad tím, co jsem považoval za Maršovu rafinérii. Aniž bych věděl, proč, jako první jsem se rozhodl vyptat se na pár věcí v potravinářském obchodě, jehož zaměstnanci pravděpodobně nebyli rodili insmoutčané. Všiml jsem si o samoceně stojícího chlapce, asi sedmnáctiletého, a velmi mě potěšila jeho bystrost a vlídnost. Radostný příslip informací. Zdálo se, že je mimořádně dychtivý se mnou mluvit a brzy jsem pochopil, že se mu nelíbí insmout, jeho zápach rybiny ani tajnůstkářská povaha zdejších lidí. Bylo pro něj úlevou promluvit si s kýmkoliv, kdo nebyl odsud. Pocházel z Arkhamu a bydlel s rodinou, která přišla z Ipsviče. Domů jezdil, kdykoliv měl chvíli volno. Jeho rodině se nelíbilo, že pracuje v Insmoutu, ale společnost ho tam přeložila a on se nechtěl své práce vzdát. Pověděl mi, že v Innsmouthu není veřejná knihovna nebo informační služba, ale že se bez nich nejspíše obejdu. Ulice, kterou jsem přišel, se jmenovala Federální. Na západ byly ulice s pěknými starými sídly. Broad Street, Washingtonova, Lafayettova a Edemsova. A na východ pak byly Chudinské čtvrti. A je to právě v těchto čtvrtích, kde najdu staré a dávno opuštěné georgiánské kostely. V takovém sousedství nebylo dobré být příliš nápadný, zejména severně od řeky, neboť lidé tam jsou nevlídní a nepřátelští. Dokonce se tam i nějací cizinci už ztratili. Některá místa byla prakticky zapovězena, jak zjistil na vlastní kůži a draze za to zaplatil. Tak například Nikdo se nesmí podloukat kolem Maršovy rafinérie nebo kolem žádného z dosud používaných kostelů a nebo kolem sloupy lemované budovy Dagonova řádu v New Church Green. Ony církve byly velmi podivné. Jejich vlastní skupiny působící jinde se od nich silně distancovaly. A zjevně praktikovali prapodivné obřady a oblékali zvláštní kněžská roucha. Jejich víra byla neortodoxní a tajemná, s určitými náznaky fantastických proměn, jež měly vést až k nějakému druhu tělesné nesmrtelnosti na tomto světě. Mladíkův vlastní pastor, doktor Wallis z Esburyjské metodisticko-episkopální církve v Arghemu, ho s nejvyšší vážností žádal, aby se nepřipojoval k žádné církvi v Innsmoutu. A co se týče zdejších lidí, mladík nevěděl, co si o nich má myslet. Byly tak uzavření a jen zřídka, kdy je bylo možné zahlédnout, jako zvířata žijící v doubatech, a člověk si jen těžko může představit, co vlastně dělají, kromě občasného rybolovu. Možná, soudě podle množství konzumace na černopáleného alkoholu, leží většinu dne v alkoholovém opojení. Zdáli se být spojeni v jakýsi druh společenství sdílející určité porozumění. Opovrhovali světem, jako by měli přístup k jiným a lepším sférám bytí. Jejich zjev, zejména ty upřené a nemrkající oči, které člověk nikdy neviděl zavřené, byl jistě dostatečně šokující, a jejich hlasy byly odpudivé. Bylo strašné slyšet je v noci zpívat v kostele, zvláště během jejich hlavních svátků nebo schromáždění, které jsou dvakrát do roka. 30. dubna a 31. října. Také mají velice rádi vodu a plavou často v řece i zálivu. Plavecké závody k ďáblovu útesu jsou běžné a snad každý by tu byl schopen zúčastnit se tohoto náročného sportu. Když o tom člověk přemýšlí, na veřejnosti byly vidět spíše jen mladí lidé a z nich ti nejstarší bývali na vzhledu nejvíce poznamenáni. Přesto se však našly výjimky, což byly povětšinou lidé bez známek viditelného postižení, jako byl on na recepční v hotelu. Je také otázka, co se stalo se všemi staršími lidmi a zda zmíněný insmoutský vzhled nebyl nějakým zvláštním a zákeřným příznakem choroby, která se s postupujícím věkem projevovala stále více. Samozřejmě, pouze nějaká velice vzácná choroba může způsobit tak rozsáhlé a radikální změny v anatomii dospělého člověka. Změny ovlivňující i tak základní kosterní poměry, jako je tvar lepky. Avšak dokonce ani tato stránka věci nebyla tak zarážející a neslíchaná jako viditelné projevy choroby samé. Mladík předpokládal, že by bylo těžké v tomto směru vyvodit jakékoliv věcné závěry neboť domorodce tu nikdo osobně nezná, bez ohledu na to, jak dlouho v insmaltu žil. Mladík si byl jist, že mnoho jedinců, ještě horších než ti nejhorší, co byly vidět, je drženo někde v zajetí. Lidé občas slýchali opravdu podivné zvuky. Vratké chatrče na pobřeží severně od řeky jsou údajně propojeny tajnými chodbami a jsou pravou změtí nevýdaných zrůdností co za cizí krev, pokud vůbec nějakou, měly tyto bytosti, nebylo možno říci. Někdy, když do města zavítali vládní úředníci nebo jiní návštěvníci z vnějšího světa, byli ti obzvlášť odporní jedinci ukryti před jejich zraky. Bylo by zbytečné, říkal mu informátor, vyptávat se místních na cokoliv o městě. Jediný, kdo by byl ochoten mluvit, je velice starý, ale normálně vyhlížející muž, který žije v chudobinci na severním okraji města a tráví čas procházkami nebo postáváním kolem hasičské zbrojnice. Tomuto bělovlasému člověku, Zedoku Elenovi, bylo 96 let a krom toho, že byl opilec, to v hlavě neměl úplně v pořádku. Byl to zvláštní a nenápadný tvor který se stále ohlížel přes rameno, jako by se něčeho bál. A když byl střízlivý, nedal se přesvědčit, aby vůbec mluvil s někým, kdo není odsud. Avšak nedokázal odolat nabídce svého oblíbeného jedu. A jakmile byl opilý, stával se studnicí velice překvapujících útržků šeptaných vzpomínek. Nakonec se však od něho nedalo získat mnoho užitečného, neboť jeho historky byly šílené a plné náznaků o nemožných zázracích a hrůzách, které nemohly mít zdroj jinde než v jeho vlastní chorobné fantazii. Nikdo mu vlastně nikdy nevěřil, ale místní obyvatelé neviděli rádi, když byl a mluvil s cizinci. A nebylo vždy bezpečné být viděn v rozhovoru s ním. Od něho pravděpodobně pocházely některé nejdivočejší z místních klepů a bludů. Někteří usedlíci původem odjenut čas od času líčili zahlédnutí něčeho obludného, ale vezmeme-li v úvahu Zedokovy historky a znetvořené starousedlíky. Nebylo divu, že tu k takovým událostem docházelo. Nikdo z těchto nepůvodních obyvatel nezůstával venku dlouho do noci, protože se všeobecně věřilo, že to není moudré. Krom toho, ulice byly děsivě temné. Co se týče obchodu, nadbytek kryb byl v skutku téměř neskutečný, ale domorodci jej využívali stále méně a méně. Navíc ceny klesely a konkurence rostla. Samozřejmě, že skutečně hlavním obchodem byla rafinérie, jejíž kancelář byla na náměstí jen několik dveří východně od místa, kde jsme stáli. Starého pana Márše nebylo nikdy vidět ale někdy přijel do podniku v uzavřeném voze se záclonkami. Kolovalo mnoho dohadů o tom, jak pan máš nyní vypadá. Kdysi býval velký fešák a lidé říkali, že stále nosí parádní kajzrok Edwardiánské doby, zvláště přizpůsobený určitým tělesným deformitám. Dříve jeho synové vedli kancelář na náměstí, ale později se většinou neukazovali a přenechali břemeno obchodních záležitostí mladší generaci. Synové a jejich sestry se podivně měnili, zejména ti starší, a říkalo se, že jejich zdraví se zhoršuje. Jedna z máršových dcer byla odpudivá žena připomínající hada, která nosila přemíru šperků zjevně stejně exotického původu, jako byla ona zvláštní tiára. Můj informátor si toho často všímal, a slyšel zvěsti o tom, že ony šperky pocházejí z nějakého tajného pokladu, buď od pirátů nebo démonů. Duchovní nebo kněží, či jak se jim dnes říká, také nosí tyto ozdoby jako pokrývku hlavy, ale málo kdo je zahlédne. Jiná individua mladík neviděl, i když se říká, že se jich v okolí insmoutů potuluje mnoho. Maršovi Spolu s dalšími třemi urozenými rodinami ve městě, Vejtovými, Gilmenovými a Eliotovými, byli velice uzavření. Žili ve velkých domech na Washingtonově ulici a někteří údajně ukrývali ještě žijící příbuzné, kterým vzhled už nedovoloval ukázat se na veřejnosti, a jejichž úmrtí byla hlášena a zaznamenávána. Mladík mě varoval, že většina cedulí s označením ulic chybí a aby mi pomohl, nakreslil mi po všechnou, ale postačující a pečlivou mapu místních zajímavostí. Po krátkém prostudování jsem si byl jist, že mi mapa velice pomůže a s mnoha díky jsem ji zastrčil do kapsy. Protože se mi nelíbila zanedbanost jediné restaurace, kterou jsem tu viděl, koupil jsem si slušnou zásobu sírových keksů a zázvorových oplatek, abych se později naobědval. Rozhodl jsem se, že projdu hlavní ulice, promluvím s některými usedlíky, pokud je tedy potkám, a večer v 8 hodin chytím autobus do Arghemu. Město, jak jsem viděl, bylo příznačným a nadsazeným příkladem po všechného rozkladu společnosti. Ale protože jsem nebyl sociologem, omezil jsem svá pozorování na pole architektury. Tak jsem začal svou plánovitou, i když spola zmatenou cestu úzkými, temnými a spustlými ulicemi Innsmoutu. Přešel jsem most, otočil jsem se směrem k hučícím vodopádům a prošel jsem blíže kolem Maršovy rafinérie, která se na průmyslovou budovu zdála podivně tichá. Stála na příkrem srázu u řeky, blízko mostu a veliké křižovatky, kterou jsem považoval za dřívější centrum města, Jímž se po revoluci stalo hlavní náměstí. Když jsem znovu přešel řeku, objevil jsem naprosto opuštěné místo, z něhož mi přebíhal mráz po zádech. Rozpadající se změť mansardových střech tvořila rozeklanou a fantastickou siluetu, nad níž se tyčila démonická věž starého kostela s utjatou špicí. Některé domy podél hlavní ulice byly obydlené ale většina měla zatlučená okna a dveře. Dole v nedlážděných vedlejších ulicích jsem viděl černázející okna opuštěných chatrčí, z nichž mnohé se nakláněly v nebezpečných a neuvěřitelných úhlech přes propadající se části základů. Okna civěla tak přízračně, že bylo třeba odvahy, aby se člověk obrátil na východ k pobřeží. Jistě, jak domů přibývalo, tvořily naprosto spustošené město a hrůza z opuštěných domů tak narůstala spíše geometrickou než aritmetickou řadou. Pohled na ty nekonečné ulice bezvýrazné prázdnoty a smrti a myšlenka na nekonečnou řadu černých přízračných obydlí daných na pospas poučinám, vzpomínkám a červům vyvolali prvotní strach a odpor, které nemohla rozptýlit ani nejpevnější rozvaha a moudrost. Fish Street byla stejně opuštěná jako hlavní, i když se lišila tím, že na ní stála řada skladišť z cihel a kamene, stále ve výtečném stavu. Water Street vypadala téměř stejně, až na to, že tam byly směrem k pobřeží velké mezery, kde bývaly přístavní hráze. Krom několika málo rybářů u vzdáleného vlnolamu jsem nezahlédl ani živáčka. A stejně tak jsem nezaslechl nic jiného, než šplouchání přílivu a šumění vodopádu na řece Menaxet. Město mi začínalo být stále více a více protivné. A když jsem vybíral zpáteční cestu přes rozkolísaný most Water Street, kradmo jsem se ohlížel za sebe. Most přes ulici Fish Street měl být zborcený, alespoň podle nakreslené mapky. Na sever od řeky byly známky mrského života. V ulici Fish Street byly v provozu balírny ryb, kouřící komíny a místy záplatované střechy. Občasné zvuky z nezjistitelných zdrojů a nečetné. Šourající se postavy v pustých ulicích a nedlážděných uličkách. Avšak mně to připadalo ještě tísnivější než pustota na jihu města. Tak například Lidé tu byli ještě ohavnější a podivnější než ti blízko středu města. Takže mi to často a zlověstně připomínalo, co si naprosto fantastického, co jsem si nedokázal někam zařadit. Nepochybně ony prazvláštní rysy insmautských lidí zde byly silnější než hlouběji ve vnitrozemí. Pokud insmautský vzhled nebyl skutečně spíše chorobou než vrozenou anomálií. V takovém případě by tato oblast mohla být útočištěm více pokročilých případů. Jedna drobnost, která mi vadila, byl zdroj o něch slabých zvuků, které jsem slyšel. Přirozeně by měly vycházet výhradně z očividně obydlených domů, ale ve skutečnosti byly často nejsilnější za těmi nejdůkladněji zabedněnými průčelými. Byly to skřípavé, cupitavé a chraplavé zvuky, a já s podivným neklidem musel myslet na skryté tunely, jejichž existenci naznačil mladík v obchodě s potravinami. Náhle jsem se přistihl, že uvažuji o tom, jak asi znějí hlasy těchto lidí. Dosud jsem neslyšel v této městské části žádný hovor a ani jsem ho nechtěl slyšet. Zastavil jsem se jen na tak dlouho, abych se stihl podívat na dva pěkné. Ale rozpadající se kostely na hlavní ulici a hned jsem z této ohavné pobřežní čtvrti spěchal pryč. Můj příští cíl byl přirozeně New Church Green, ale nějak jsem nedokázal znovu projít kolem kostela. V jeho škryptě jsem předtím zahlédl onu strach nahánějící postavu kněze či pastora s podivnou tiárou na hlavě. Kromě toho, mladík s potravinářství mi přece řekl, že kostely, stejně jako dvora na Dagonova řádu, nejsou vhodná místa pro cizince. Vydal jsem se tedy severně podél hlavní ulice k Martin Street, pak jsem zabočil k centru, bezpečně přešel federální ulicí severně od New Church Green a přišel do schátralé, kdysi jistě honosné čtvrti na pomezí Broad Street, Washingtonovi, Lafayettovi a Adamsovi ulice. Přestože byly tyto majestátní staré třídy špatně dlážděné a neudržované, jejich jelmi stíněná důstojnost dosud zcela nevymizela. Jedno panské sídlo za druhým přitahovalo můj pohled. Většina z nich omšelá a zabedněná uprostřed zanedbaných zahrad. Ale jedno nebo dvě sídla v každé ulici vypadala obydleně. Ve Washingtonově ulici byla řada čtyř až pěti domů bezvadně opravených a s pečlivě udržovanými trávníky a zahradami. O nejpřepichovějším z nich, s terasovitě uspořádanými květinovými záhony, které se táhly dozadu až k Lafajetově ulici, jsem předpokládal, že je to dům starého pana Marše, deformitami postiženého majitele rafinerie. V žádné z těchto ulic jsem nezahlédl ani živou duši a také jsem s podivem přemýšlel nad tím, že se v Insmautu nepotulovaly žádní psy a kočky. Další věcí, která mě mátla a zneklidňovala, byla zabedněná okna druhých poschodí a podkroví, a to dokonce i v některých nejlépe zachovalých sídlech. V tomto stichlém městě odcizení a smrti se zdálo, že tajnostkářství a uzavřenost jsou všudy přítomné a já nemohl uniknout pocitu, že jsem na každém kroku pozorován zlomyslnýma a upřenýma očima, které se nikdy nezavírají. Když nakřáplé údery zvonice po mé levici odbyly třetí, zachvěl jsem se. Až příliš zřetelně jsem si vybavil nízký kostel, odkud ony zvuky přicházely. Šel jsem Washingtonovou ulicí k řece a stanul jsem tváří v tvář oblasti dřívějšího průmyslu a obchodu. Vpředu jsem si všiml rozvalen továrny a po své pravici jsem viděl zbytky staré železniční stanice a krytý železniční most vedoucí nad korytem řeky. Chatrný most přede mnou byl opatřen cedulí s ale já se rozhodl riskovat a přešel jsem zpátky na jižní břeh, kde se znovu objevily známky života. Kradmé, šourající se bytosti tajemně zírali mým směrem a normálnější tváře si mě zvědavě a odměřeně prohlížely. Insmout se rychle stával nesnesitelným a já se vydal dolů na Pain Street směrem k hlavnímu náměstí v naději, že seženu nějaký dopravní prostředek, který by mě dopravil do Arkhamu dříve než onen podivný autobus, jehož odjezd mi připadal tak vzdálený. A právě tehdy jsem po své levici uviděl polozřícenou hasičskou zbrojnici, a povšiml si rudolícího starého muže s huňatým vousem a vodnatýma očima, v neurčitých hadrech, který seděl na lavičce před zbrojnicí a hovořil s několika neupravenými, ale normálně vyhlížejícími hasiči. To musí být Zedok Ellen, polobláznivý a více než 90-letý opilec, jehož historky o starém insmoutu a jeho stínu byly tak strašlivé a neuvěřitelné. Musel to být nějaký zkrat v mé racionální mysli, nebo snad sardonický zásah temných a skrytých sil, co mě přimělo změnit mé plány. Byl jsem rozhodnut omezit svá pozorování jen na architekturu, a právě jsem spěchal na náměstí, abych nalezl nějaký dopravní prostředek a rychle opustil toto rozpadající se město smrti a rozkladu. Pohled na starého Zedoka Elena dal mým myšlenkám nový směr. A přiměl mě váhavě zpomalit můj krok. Byl jsem ubezpečen, že onen starý muž jen činí narážky na divoké, nesouvislé a neuvěřitelné legendy, a byl jsem varován, že kvůli domorodcům není bezpečné s ním být viděn v rozhovoru. Nicméně, pomyšlení na tohoto letitého světka rozkladu města se vzpomínkami sahajícími zpět do raných dnů obchodních lodí a továren bylo tak lákavé že se mu nemohl odolat. Konec konců, ty nejpodivnější a nejbláznivější pověsti jsou často spíše pouhé symboly nebo alegorie založené na pravdě. A starý Zedok musel být svědkem všeho, co se kolem Insmaltu dělo v posledních devadesáti letech. Moje zvědavost vzplála nesmyslně a neopatrně a ve své mladické samolibosti jsem si představoval, že dokážu prosit zrnka skutečných událostí ze zmatených a přehnaných výlevů onoho muže, které z něho vytáhnu pomocí čisté visky. Věděl jsem, že ho nemohu oslovit tady a teď, protože by si toho všimli hasiči a jistě by nesouhlasili. Uvažoval jsem, že se připravím obstaráním nějakého ilegálního alkoholu tam, kde jeho podle mladíka z potravinářství dostatek. Pak se budu poflakovat kolem hasičské zbrojnice a až ho uslyším vést jeho obvyklé, nesouvislé řeči, dám se s ním do hovoru. Onen mladík mi pověděl, že Zedok moc dlouho nevydrží na místě a zřídka se dává v okolí hasičské zbrojnice déle než jednu nebo dvě hodiny v kuse. Litrová láhev whisky byla snadno k dostání, i když nelevně v zadní části špinavého obchodu v ulici hned vedle náměstí. Neupraveně vyhlížející chlapík, který mě obsluhoval, měl náznak upřeného zraku insmoutského vzhledu, ale svým způsobem byl celkem zdvořilý. Asi byl zvyklý na klientelu družných cizinců, jako jsou řidiči nákladních aut, nákupčí zlata a podobní lidé, kteří byli příležitostně ve městě. Po návratu na náměstí se měl štěstí, Neboť když jsem se vlekl z Pejnovy ulice kolem rohu Gilmenova domu, zahlédl jsem vysokou, hubenou a v hadry oblečenou postavu starého zedoka Elena. V souladu se svým plánem jsem ho na sebe upozornil máváním právě zakoupenou lahví visky. Na cestě do nejopuštěnější oblasti, jakou jsem si dovedl představit, jsem zabočil do Vejtovy ulice a v tom jsem si všiml, že se muž tesklivě šourá za mnou. Cestu jsem vybíral podle mapky, kterou mi nakreslil mladík z potravinářství. A zamířil jsem na zcela opuštěný úsek jižního pobřeží, který jsem předtím navštívil, a kde jediní lidé široko daleko byli rybáři na vzdáleném vlnolamu. Když půjdu několik bloků směrem na jich, dostanu se jim z dohledu, najdu místo k sezení na opuštěné přístavní hrázi a mohu se vyptávat starého Zedoka nikým nepozorován, a tak dlouho, jak budu potřebovat. Než jsem došel na hlavní ulici, uslyšel jsem za sebou tichý a sípavý hlas volat: Hej, pane! A tak jsem nechal starého muže, aby mě dohonil, a dopřál si pár vydatných doušků z mojí lahve. Jak jsme přicházeli k ulici Water Street? a zabočili jižně do krajiny všudy přítomné sklíčenosti a podivně nakloněných rozvalin, opatrně jsem začal vyzvídat. K mému překvapení se však onen letitý jazyk nerozvázal tak rychle, jak jsem očekával. Konečně jsem mezi troskami cihlových stí uviděl zarostlý průchod k pobřeží, za kterým bylo vidět zaplevelený pás přístavní hráze z hlíny a zdiva. Hromady mechem porostlých kamenů u vody se zdály být přijatelným místem k posazení a před nechtěnými zraky chránili celou oblast rozvaleny skladiště na severu. Pomyslel jsem si, že zde je ideální místo pro dlouhý a důvěrný rozhovor a tak jsem svého společníka zavedl po cestě dolů, kde jsme se posadili mezi kamením. O vzduší smrti a opuštěnosti bylo přízračné a pa chryb téměř nesnesitelný. Avšak já byl odhodlan nenechat se ničím odradit. Pokud jsem měl odjet autobusem v 8 hodin, na rozhovor mi zbývaly asi 4 hodiny. A tak jsem starému Pianovi doléval stále více visky. Přesto jsem si dával pozor, abych nepřekročil jeho míru, protože pak by jeho alkoholem nabuzená hovornost přišla do otupělého omámení. Po hodině se jeho tajnůstkářská nemluvnost zdála opadávat, ale k mému velkému zklamání stále uhýbal mým otázkám o Insmautu a jeho stíny pro následované minulosti. Blábolil o současných tématech, čímž projevil širokou znalost různých novin a značný sklon k přehnanému maloměstskému filozofování. Koncem druhé hodiny jsem se obával, že ani téměř litr visky nepovede ke kýženému výsledku. A přemýšlel jsem, zda bych neměl dojít pro další. A právě tehdy však náhoda vedla k průlomu, který se mým otázkám nedařil. A starcova sípavá a nesouvislá mluva se náhle změnila a přiměla mě, abych se k němu naklonil a vzrušeně naslouchal. Seděl jsem zády k oceánu páchnoucímu rybami, a však on byl k němu čelem a něco způsobilo, že jeho bloudící pohled spočinul na vzdálené a nízké linii ďáblova útesu, který byl tou dobou jasně a téměř oslnivě patrný nad plynoucími vlnami. Zdálo se, že je mu ten pohled nepříjemný, neboť začal tiše klít, pak co si zašeptal a vědoucně se na útes podíval. Nahnul se ke mně, chytil mě za klopy kabátu a jaké jakési narážky, ve kterých se nebylo možno mýlit. To je to místo, kde všecko začalo. Proklatý místo vší zkaženosti, kde začíná hluboká voda. Brána pekel, strmý pad dolů až na dno, kam žádný lano na měření hloubky nedosáhne. A může za to starý kapitán obet. To on objevil na ostrovech v Jižním moři víc, než měl. Tehdy na tom byli všichni zlé. Obchod se nehejbal, fabriky ztratili kšefty. Dokonce i ty noví, A nejlepší z našich lidí zabilo korzářství ve válce. Nebo se ztratili s Elizou, nebo na pramici Ranger. Obě to byly Gilmenovi lodě. Obed Marsh měl na moři tři lodě. Brigantínu Kolumby, Briguhety a koráb královna Sumatry. Jenom on pokračoval s do indickou a pacifickou i když brigantína Esdruse Martina vozila zboží až do 28. Pamatuju se na jeho vyprávění o vzdálených krajích a na to, že všechny lidi měl za pitomce, protože chodili na křesťanský schromáždění a svůj těžký úděl snášeli trpělivě a tiše. Říkal, že jsou řády, který mají lepší bohy, jako ty, co uctívají lidi v Indii. Tím obvykle výměnou za oběti přinášejí dobrý rybolov a skutečně vyslyšej jejich modlitby. Jeho první důstojník, met Elliot, nám toho taky dost vyprávěl. Jenže byl proti tomu, aby lidi dělali bezbožné věci. Mluvil o jednom ostrově východně od Otahajte, kde byla hromada kamenných rozvalin, starších než cokoliv kdo znal. Něco takového, jako ta na Pohnpej v Karolínách, ale s vytesanýma obličejema, který vypadaly jako velký sochy na velikonočním ostrově. Byl tam blízko malej sopečný ostrov, kde byly další rozvaleny s jinýma rytinama, všechny už poničený, jako by kdysi byly pod vodou, a všude na nich zobrazení strašlivých příšer. Účinek visky se na něm začal rychle projevovat. Jo, pane, med říkal, že domorodci tam měli kolem tolik ryb, kolik jich mohli ulovit, a okázale nosili na pažích a hlavách náramky a obroučky ze zvláštního zlata, na kterých měly vyrytý podobizny příšer podobným těm, který byly vytesený na rozvalinách toho malého ostrova. Něco jako rybám podobný žáby, nebo žabám podobné ryby, ve všech možných pózách, jako by to byly lidské bytosti. Nikdo z nich nemohl dostat, odkud mají všechny ty věci, a v ostatní domorodci se divili, jak to dělají, že mají tolik ryb, když na okolních ostrovech jich moc není. Med se divil a kapitán obed taky. Obed krom toho zjistil, že se každoročně ztrácelo mnoho pěkných mladých lidí a že tam vlastně nebylo vidět skoro nikoho starého. Taky říkal, že ty lidi vypadají zatraceně divně, i na kanaky. Obedovi se ale nakonec podařilo z těch pohánů dostat pravdu. Nevím, jak to udělal, ale začal obchodovat s těma zlatýma věcma, který nosili. Dal se jich, odkud je máj a jestli jich mohou přinést víc. A nakonec to vymámil ze starého náčelníka. Říkali mu Valakea. Nikdo krom obeda tomu starému žlutýmu dňáblovi nevěřil ale kapitán uměl číst lidech jako v knihách. Nikdo mi nevěří, když to lidem říkám. A nečekám to ani od vás, mladíku. I když jak se na vás koukám, pohled máte stejné, jako měl obed. Šeptání starého muže sláblo a já se otřásl nad tou hrůzou a opravdovou zlověstností jeho intonace. I když jsem věděl, že jeho vyprávění nemusí být nic jiného než výplot opilecké fantazie. Jo, pane, obet věděl, že jsou na zemi věci, o kterých většina lidí nikdy ani neslyšela. A i kdyby jo, nevěřila by jim. Zdálo se, že ty kanakové obětovali nemálo svých mladých mužů a děvčat nějakým tvorům, který žili pod mořem a za to měli všechny možné výhody. Setkávali se s těma tvorama na tom malém ostrůvku s divnýma rozvalinama. A ty hrozný podoby z nejžabory příšer je asi měli představovat. Možná právě tihle tvorové můžou za všechny příběhy o mořských panách. Mají různý města na mořském dně, odkud se ten ostrov vynořil nad hladinu. Když se to stalo, nejspíš pár z nich zůstalo v těch kamenných stavbách. A tak kanakové zjistili, že tam dole něco je. Hned jak přestali být vyděšený, začali se spolu dorozumívat posunkama a netrvalo dlouho a uzavřeli s nima dohodu. Ty tvorové měli rádi lidský v oběti. Dostávali je od kanaku už kdysi dávno, ale pak ztratili spojení s vnějším světem nad hladinou. Nedokážu vám říct, co s těma obětma dělali. A nemyslím si, že obet to zrovna chtěl vědět. Těm pohánům to tak ale vyhovovalo, protože předtím na tom byli opravdu bídně. Dvakrát ročně těm mořským tvorům obětovali určitý počet mladých lidí. O Filipu Jakubský noci a o všech svatech, Tak pravidelně, jak jen mohli taky jim dávali vyřezávaný tretky, které vyráběli. A ty tvorové jim za to dávali spousty ryb. Naháněli je z celého moře. A sem tam nějaký věci z kovu, co vypadaly jako zlato. No, jak jsem řekl. Domorodci se setkávali s těma tvorama na tom malém sopečném ostrůvku. Jezdili tam s a na kanojích a přiváželi zpět zlatý šperky, který za to dostávali. Ty tvorové se nejdřív nikdy nevydávali na hlavní ostrov, ale počase se jim přece jen zachtělo. Jakoby toužili potom stýkat se s lidmi a účastnit se obřadu u příležitosti velkých dnů, na Filipo Jakubskou noc a o všech svatých. Víte, mohli žít jak na vzduchu, tak na vodě. Myslím, že se jim říká obojživelníci. Kanakové jim řekli, že kmeny z ostatních ostrovů se o nich dověděly a chtějí je zničit. Ale tvorové řekli, že jim je to jedno, protože oni můžou vyhladit celou lidskou rasu, když budou chtít. Tedy všechny lidi, který nemají určitý znaky, který měli být dávno ztracený prastaří, ať už je to kdokoliv. Ale protože chtějí klid, neukazují se. Když někdo ostrov navštíví. A pokud jde o páření s těma rybožábama, kanakové se tomu vyhejbali, ale nakonec se na to začali dívat jinak. Všechno živí kdysi vzešlo z vody a stačí jen malá změna a může se to zase vrátit. Ty tvorové řekli kanakům, že z jejich spojení se narodí děti, které budou nejdřív vypadat jako lidi ale časem se budou víc podobat těm bytostem. A nakonec se vrátí do vody a připojí se k ostatním tam dole. A teď to nejdůležitější, můj mladý příteli. Ty, co se proměněj a vrátí se do vody, ty nikdy neumřou. Ty tvorové totiž nikdy neumíraj, jen když jsou násilně zabitý. Jo, pane, Zdá se, že v době, kdy starý obed poznal ty ostrovany, měli v sobě mnoho krve těch rybožabých, hlubokomorských potvor. Když ze a začalo to na nich být už moc vidět, drželi je někde ukrytý, dokud nepocítili nutkání vrátit se na dobro do vody. Někteří byli postižený víc, jiný se nikdy nezměnili natolik, aby se do vody vrátili, ale všechno to dopadlo tak, jak to ty tvorové říkali. Ty, který se narodili už s jejich podobou, ty se změnili brzo, ale ty, který vypadali téměř lidsky, zůstávali na ostrově až přes sedmdesát let. I když se většinou pokusili odejít do vody dřív. Lidi, který tam odešli, často navštěvovali ostrov, takže se stávalo, že někteří se setkávali se svými pra-pra-pra-pradědy, který opustili pevninu před několika staletíma. Všem se podařilo vyhnout se smrti a pouze čekali na proměnu, která jim po jistý době už vůbec nepřipadala strašná. Teda vyjma těch, kteří odešli do války s ostatníma ostrovanama, nebo těch, který byli obětovaní mořským bohům, nebo zemřeli na ušknutí hadem, na mor, nebo jinou rychlou nemoc. Starý muž se na chvíli odmlčel a pozoroval mě svýma vodnatýma očima. Pak si otřel rty a pokračoval ve svém vyprávění. Mysleli si, že to, co je čeká, a stojí za to všechno, čeho se vzdávají. A myslím si, že obedovi se přihodilo to samý, když přemýšlel o Valakéově historce. Valakea byl ale jedním z mála, který v sobě krev těch rybožabých tvorů neměl to proto, že pocházel z královského rodu a tam se ženili všichni jenom s příslušníkama dalších královských rodů na ostatních ostrovech. Valakea ukázal Oberovi spoustu v obřadu a zaříkávadel, který nějak souviseli s těma mořskýma tvorama a ukázal mu taky nějaký lidi z vesnice, který se ale od lidský podoby hodně odlišovali. No, ale nikdy mu neukázal žádnou z těch opravdických mořských příšer. Nakonec mu dal takovou podivnou věcičku z olova, nebo něco takového, která prej dokáže ty rybí potvory přivolat kdekoliv ve vodě, kde by mohli mít hnízdo. Stačilo jen hodit tu věc do vody a odříkat to správný zaklínadlo. A protože ty tvorové byly roztroušený po celém světě, Valakea tvrdil, že kdokoliv se bude jen trochu snažit, může to hnízdo najít a přivolat je, kdyby potřeboval. Metovi se ten kšeft vůbec nelíbil a chtěl, aby se obed tomu ostrovu vyhejbal. Kapitán byl ale hamyžnej a domníval se, že ty zlatavý věci by mohl získávat tak levně, že se mu vyplatí z nich udělat něco mimořádného. A tak to chodilo léta, Nakonec Obed získal těch zlatupodobných krámů dost na to, aby mohl založit rafinérii ve Vejtově starý fabrice. Neprodával ty věci tak, jak byly, protože lidi by se moc vyptávali. Ale stejně se jeho posádka k nějakýmu kousku čas od času dostala a prodala ho, přestože přísahali, že budou mlčet. A obed dovolil svým ženám některých z těch kousků občas nosit, tedy takový, který se co nejvíc podobal lidským šperkům. No, a v 38., když mě bylo sedm roků, našel jednou obed ten ostrov úplně opuštěný. Jakoby by domorodci z okolních ostrovů přišli na to, co se děje, a vzali tu věc do svých rukou. Myslím, že přece jen měli ty starý talismany, protože jedině těch se ty mořský tvorové bály. Těžko říct, k čemu se kanakové vlastně dostali, když se z hlubin tenkrát vynořil ten ostrov s ruinama staršíma než biblická potopa. No a tihle zabedněnci všechno zbořili. Jak na hlavním ostrově, tak i na malém sopečném ostrůvku, teda kromě zbytků staveb, který byly příliš veliký na to, aby je povalili. Na mnoha místech byly rozházeny malí kameny něco jako amulety, s vyobrazením toho, čemu se dneska říká svastika. Byly to asi značky těch prastarejch. Po domorodcích se slehla zem, po těch zlatých věcech jak by a žádnej z okolních kanakau k tomu neřek ani slovo. Nikdy ani nepřipustili, že na tom ostrově vůbec, kdy žili nějaký lidi. To pochopitelně nebylo pro obeda vůbec dobrý, když zjistil, že jeho obchod začal upadat. A dobrý to nebylo ani pro celý Innsmouth, protože v době morských vejprav platilo, že když vidělá kapitán, díky podílům viděla i posádka. Většina lidí z okolí města snášela těžký doby pokorně, jako poslušní ovce. Ale vedlo se jim špatně, protože ryb ubejvalo a ani fabrikám se nedařilo. Tehdy začal obet lidem nadávat, že jsou jak tupí ovce a pořád se modlej ke křesťanskému nebi, který jim vůbec nepomáhalo. Povidal, že poznal lidi, kteří se modlili k bohům, co jim opravdu dávají to, co potřebují. A říkal, že kdyby za ním stála skupina lidí, možná by dokázal získat moc, která zajistí spousty ryb a taky slušný množství zlata. Samozřejmě, že ty, který se s ním plavili na ostrov, věděli, co to znamená a nebyli příliš nadšený paktováním se s těma mořskýma tvorama. Ale ty, který o tom nevěděli, se začali přiklánět na stranu obeda a začali se ho ptát, co mají dělat, aby je dovedl na cestu k víře, která jim přinese takovou hojnost. Na tomto místě starý muž znejistěl, co si zamumlal, a upadl do rozmrzelého a ustrašeného mlčení. Nervózně se ohlížel přes rameno, pak se otočil a upřeně se zadíval na vzdálený černý útes. Když jsem na něj promluvil, neodpovídal, a tak mi bylo jasné, že ho musím nechat dopít láhev. Ono šílené vypravování, které jsem poslouchal, mě hluboce zaujalo, neboť jsem se domníval, že v něm byla obsažena jakási primitivní alegorie, založená na podivnosti Insmoutu, zdokonalená kdysi tvořivou představivostí plnou útržků exotických legend. Ani na okamžik jsem nevěřil, že to povídání má nějaký opravdu reálný základ. Avšak jeho vyprávění v sobě neslo stopy opravdové hrůzy, i kdyby jen proto, že se zmínil o zvláštních špercích podobných oné zlověstné tyáře v portu. Snad ty ornamenty nakonec přece jen pocházely z nějakého podivného ostrova a divoké historky byly spíše lží starého obeda a nikoli tohoto letitého pijana. Podal jsem Zedokovi láhev a ten ji vyprázdnil až do poslední kapky. Bylo v skutku pozoruhodné, jak dokázal snést tolik visky aniž by se v jeho vysokém, sípavém hlase projevila by jen stopa těžkopádnosti. Olízl okraj láhve, zastrčil ji do kapsy a pak se začal pohupovat a tiše si pro sebe něco šeptat. Naklonil jsem se blízko k němu, abych zachytil jakákoliv srozumitelná slova, která by mohl utrousit a zdálo se mi, že jsem pod jeho potřísněnými a huňatými vousy Zahlédl sardonický úsměv. A skutečně pronášel slova, a já jich dokázal značnou část zachytit. Chudák med, med byl vždycky proti tomu, pokoušel se získat lidi na svou stranu a dlouze hovoříval s kazatelema, ale marně. Kongregačního pastora vyhnali z města, ten od metodistů utek. A nikdy jsem už neviděl baptistického pastora, který mu se říkal odhodlaný Bebkok. Boží hněv na ně. Byl jsem jenom malý kluk, ale vím, co jsem slyšel a vím, co jsem viděl. Dagon a Aštoret, Belial a Belzebub, zlatý tele a modly Kanánu a filištinských, babylonský ohavnosti. Mene, mene, tekel u Farsin. Znovu se odmlčel a já se obával podle pohledu jeho vodnatých modrých očí, že je blízko naprosté otupělosti. Ale když se mu lehce zatrásl ramenem, otočil se z překvapujících bytostí a obořil se na mě ještě s několika nesrozumitelnými větami. Nevěříte mi, co? No tak mi povězte, mladíku. Proč se kapitán obec s nějakýma dvaceti jinýma lidma často za hluboký noci plavil k ďáblovu útesu a opěvoval ty tvory tak hlasitě, že při správném větru to bylo slyšet po celém městě. Jen mi to řekněte. A co za těžký věci házl do hlubiny na druhé straně útesu, kde se dno prudce svažuje dolů jako útes? Hlubší, než si umíte představit? Povězte mi, co teda dělal s tou divně tvarovanou olověnou věcí, co mu dal Valakea? A co všichni vyřvávali o Filipu Jakubský noci a pak znovu na všechny svatý? A proč ty noví pastoři v kostele, bejvalí námořníci, nosí divný hábity a jsou ověšený těma zlatýma věcma, který obed přines? No? Jeho vodnaté, modré oči byly nyní téměř divoké a šílené a špinavé bílé vousy se ježily jako nabité elektřinou. Starý zedok si asi všiml, že jsem ucukl zpět, protože se rozesmál s křehotavým, zlobným smíchem. Ale, ale, už to začínáte chápat, co? Možná byste byl rád tehdy na mým místě, když jsem v noci z věžičky na domě viděl, co se dělo venku na moři. Můžu vám říct, že malý džban má velký uši. A já pochyt všechno, co se povídalo o kapitánu Obedovi a lidech tam na útesu. A co tu noc, kdy jsem sebral tátovi dalekohled a viděl útes hemžící se postavami, který se vrhali do vody a potopili, jakmile vyšel měsíc. Obed a jeho lidi byli ve člunu, ale ty postavy se potápěly na vzdálené straně, kde je to hluboký a nikdy nevyplavali. jak by se vám líbilo, kdybyste byl jako malý klučina sám ve střešní věžičce a díval se na postavy, které vůbec nebyly lidský. Starý muž začínal být hysterický a mnou otřásla neznámá panika. Na rameno mi položil svou pokroucenou drápovitou ruku a já měl pocit, že se netřásla z jeho smíchu. Představte si, že jednou takhle v noci uvidíte, jak obec ze člunu schazuje do vody něco těžkého, a další den se dozvíte, že se ve městě postrádá nějaký mladík. No, viděl někdy někdo Hirama Gilmana? Nebo aspoň slyšel, kam se schoval? No, slyšel. A Nick Pierce a Luella Wade a Adonir Southwick a Henry Garrison? Co? Postavy dorozumívající se posunkama rukama. Aspoň ty, který nějaký skutečný ruce měli. Jo, pane, to byla doba, kdy se obec začal zase stavět na nohy. Lidi viděli, že jeho tři dcery nosí zlatý šperky, jaký na nich předtím nikdo nikdy neviděl a jak z komínu rafinerie znovu stoupá kouř. jiným se dobře dařilo. Ryby se houfně vracely do přístavu rovnou k výlovu, a Bůh ví, kolik ryb jsme začali vyvážet do Newburyportu, Argemu a Bostonu. Tehdy dal obed taky obnovit starou železniční spojku. Nějaký rybáři v Kingsportu slyšeli o hojných úlovcích a přijeli v šalupách, ale všichni se ztratili. Nikdo je už nikdy neviděl. A právě tehdy naši lidi založili ezoterický řád Dagonův, a zakoupili pro něj zednářský dům od lože Kalvárie. Met Elliot byl zednář a byl proti prodeji a pak se po něm slehla zem. Vzpomeňte si, neříkal jsem, že obed chtěl mít všechno tak, jak to bylo na ostrově Kanaků. Nemyslím si, že zprvu chtěl i míšení krve, nebo aby mladí lidi odcházeli do vody, změnili se v rybožáby a byli nesmrtelní. Pamatujte, neříkal jsem, že Obed chtěl mít všechno tak, jak to bylo na ostrově Kanaků. Nemyslím si, že zprvu chtěl i míšení krve, nebo aby mladí lidi odcházeli do vody, změnili se v rybožáby a byli nesmrtelný. Chtěl ty zlatý věci a byl ochotný za ně pořádně zaplatit. A myslím si, že ti druzí se s tím prostě na chvíli spokojili. 640. se ale ve městě všechno změnilo. Až příliš mnoho lidí bylo nezvěstných. Až příliš už bylo divokých kázání na nedělních schromážděních. A až příliš už bylo řečí o tom útesu. Myslím, že i já jsem k tomu přispěl, když jsem řek radnímu Maurimu, co jsem tehdy viděl. Jednou v noci sledovala skupinka lidí obeda s jeho kumpánama až k útesu, a pak jsem slyšel střelbu. Druhý den byly obed a třicet dva dalších uvězněný, a každý se divil, co se vlastně stalo a z čeho jsou vlastně obviněný. Bože, kdyby se tak někdo tehdy zamyslel, k čemu to povede. A o několik týdnů později, když se dlouho nic neházelo do moře. Na zadokovi byl patrný strach a vyčerpání. Dopřál jsem mu tedy chvilku klidu, ačkoliv jsem se s obavou díval na hodinky. Příliv se obrátil a zdálo se, že hukot vln zadoka znovu probral. A já se znovu snažil zachytit jeho šepot. Tu hroznou věc viděl jsem je, byl jsem nahoře ve věžičce, byly jich hordy, spousty po celém útesu a plavali přístavem do Menaxetu. Bože, co se to dělo tu noc v ulicích Insmoutu. Lomcovali našima dveřma, ale otec jim neotevřel. Potom si vzal mušketu a vyl s kuchyňským oknem, aby vyhledal radního Mouryho a pokusil se něco udělat. Haldy mrtvých a umírajících, výstřely a křik Řev na starém a hlavním náměstí a na New Church Green. Vězení otevřený. Výzvy. Zrada. Když sem přišli lidi a zjistili, že polovic u zmizela, řekli jim, že to byl mor. Zůstali jen ty, co se přidali k obedovi a těm tvorům. A ty, co mačeli. O svém otci už jsem nikdy neslyšel. Starý muž celý spocený, těžce oddechoval a jeho stisk na mém rameni zesílil. Ráno bylo všechno uklizený, ale určitý stopy zůstaly. Obec si nějak vzal všechno na starost a řekl, že od teďka nastanou změny. Na schromáždění s náma budou chodit i oni a některý domácnosti musí přijmout hosty. Chtěli se s náma promísit tak, jak to udělali s kanakama. A on sám se necítí vázaný jim v tom bránit. Zašel opravdu daleko náš obed. Byl jak posedlej. Říkal, že nám přinášejí ryby a poklady, a tak by měli dostat, po čem touží. Na venek mělo zůstat všecko stejný, ale měli jsme se vyhýbat cizincům. Všichni jsme museli složit Dagonovu přísahu a některý z nás později složili i druhou a třetí. Lidi, kteří zvlášť pomáhali, dostávali zvláštní odměnu. Zlato a tak. Bylo zbytečný se jim vzpouzet. Tam dole jich byly miliony. Byli by radši, kdyby nemuseli vyplavat a vyhladit lidstvo. Ale kdyby se na ně přišlo a byli donucený, dělaj to. My neměli ty starý amulety, aby jsme je mohli zastavit, jako to udělali ty domorodci v Jižním moři. A kanakáové svý tajemství nikdy neprozradili. Kdyby dostávali dostatek obětí, tretek a přístřeší ve městě, kdykoliv se jim zamane, budem od nich mít klid. Taky nechaj na pokoji cizince, který by mohli venku něco vyprávět, pokud teda nezačnou příliš vyzvídat. Nikdo z té skupiny pravověrných, Dagonova řádu a jejich dětí nikdy neumře. Vrátěj se k matce Hydře a otci Dagonovi, odkud jsme všichni vzešli. Ktulu v tagm pln glují mogvnav, v Starý zedok začínal být úplně nepříčetný a já zatajil dech. Ten chudák. Do jaké hloubky blouznivé pomatenosti přivedl tak plodnou a tvořivou mysl alkohol spolu s nenávistí k úpadku, odcizení a nemoci, které byly všude kolem. Začal sténat a slzy mu stékaly po zbrázděných tvářích hluboko do vousu. Bože, co všechno jsem viděl od svých patnácti let. Mene, mene tekel u farsin. Lidi, kteří zmizeli a ty, který se sami zabili. Ty, co vyprávěli v Arkhamu nebo Ipswichi. Co se tady stalo? Byli považovaný za blázny. Právě tak, jako si to teď myslíte o mně. Ale bože, co já všechno viděl. Už dávno by mě za to, co vím, zabili. Ale složil jsem první a druhou přísahu, jak těl obět. A tak jsem byl chráněný, pokud by nějaké jejich soud nedokázal, že jsem ty věci prozradil záměrně. Ale já už nesložím tu třetí přísahu. Spíš bych umřel, než abych to udělal. Zhoršilo se to kolem občanské války, kdy děti narozený po 640. začaly dospívat. Teda, alespoň některý. Měl jsem strach a po té noci už jsem po ničem nepátral. Celým svým životě jsem neviděl žádnýho z nich, teda myslím opravdu čistokrevnýho. Odešel jsem do války a kdybych měl dost kuráže nebo zdravýho rozumu, nikdy bych se byl nevrátil a usadil se někdy daleko odtud. Ale naši mi psali, že tu věci nejsou tak špatný. Myslím, že to bylo proto, že ve městě byli po 63. vládní zástupci kvůli náboru vojáků po válce to začalo být stejně zlí jako přední. ní. Lidí ubejvalo. Továrny a obchody se zavíraly. Námořní doprava se zastavila. A přístav se zanes. Ale oni stále plavali sem a tam v řeci od toho prokletýho dňáblova útesu. A bylo vidět pořád víc a víc zabedněných podkrovních oken a stále častěji jsme slýchali podivný zvuky v domech, kde nikdo nežil. Lidi zvenčí si o nás vyprávěli. Určitě jste toho slyšel hodně, podle toho, jak se vyptáváte. Historky o věcech, co čas od času někdo zahlíd. A o těch divných šperkách, který stále od někud přicházely. Ale nikdy nic určitýho. A tak tomu nikdo nevěří. O těch zlatých věcech se říká, že pocházejí z pirátské kořisti. A o lidech v zase to, že mají nějaký cizokrajní předky. Že jsou mrzutý nebo tak. Krom toho, ty, který tu žijou, dělají všechno, aby odsud cizince vyháněli. A ostatním doporučují nebejt moc vědaví, zvlášť v noci. Zvířata se těm bytostem vyhejbaly, koně i muly, ale když pak měli auta, bylo to v pořádku. V 6.40. se kapitán obed po oženil se ženou, kterou ve městě nikdo nikdy neviděl. Někdo říká, že nechtěl, ale donutili ho. A měl s ní tři děti. Dvě zmizely ještě jako mladí, ale jedno v obyčejně vypadající děvče poslal na studia do Evropy. Obed ji nakonec nějakým fíglem provdal za chlápka z Arghemu, který vůbec nic netušil. Ale teďka už nikdo zvenku nechce s lidma z Insmautu nic mít. Barnabas Máš, který dneska vede rafinérii, je obedův vnuk, syn Onesiforuse, nejstaršího obedova syna z prvního manželství a jeho ženy, která byla jedna z těch bytostí, protože ji nikdo nikdy neviděl venku. Barnabas se bude zrovna proměňovat. Už nemůže ani zavřít oči a úplně změnil podobu. Prý ještě pořád nosí šaty, ale brzy půjde do vody. Možná, že to už zkusil. Někdy začnou chodit pod vodu občas, na chvíli, než tam odejdou na dobro. Na veřejnosti už ho nebylo vidět asi devět, deset let. Nevím, jak je na tom jeho ubohá žena pochází z Ipsviče a Barnaba se téměř lynčovali, když se oni před 50 rokama ucházel. A obed? Ten zemřel v 870. a teďka už odešlo i celý to další pokolení. Děti jeho první ženy jsou mrtví a ostatní Bůh ví. Hluk stoupajícího přílivu byl nyní velmi neodbitný a zdálo se, že postupně mění rozpoložení starého muže od plačtivého smutku k ostražitému strachu. Chvíli přestával mluvit a znovu se nervózně ohlížel přes rameno nebo směrem k útesu. A přes naprostou nesmyslnost jeho vyprávění jsem si nemohl pomoci a začal pocitovat jeho neurčité obavy. Zedokův hlas začal být ostřejší a hlasitější, jako by si tím chtěl dodat odvahu. Proč nic neříkáte? Jak by se vám líbilo žít ve městě, jako je tohle, kde všechno hníje a umírá? Kde se na půdách a ve sklepích zabedněných domů plazejí tyhle kňouravý stvůry? No? Kam byste se obrátil? Líbilo by se vám poslouchat noc co noc kvílení z kostelů a Dagonovy síně a vědět, co všechno tam ještě dělají? A kdybyste jen slyšel, co zní od toho strašného útesu o Filipu Jakubský noci a na všechny svatý. No, myslíte si, že tenhle starý chlap je blázen, co? Jo, pane, tak to vám povím, že to ještě není to nejhorší. Zedok už opravdu křičel a šílená zuřivost jeho hlasu mě znepokojovala víc, než jsem si byl ochoten připustit. Já vás proklínám. Nečumte na mě tak těma svýma očima povídám, že obet Marš je v pekle a taky tak musí zůstat. V pekle říkám, nemůže mě dostat. Nic jsem neudělal, ani nikomu nic neřek. A vy, mladý pane, dobře, i když jsem ještě nikomu nic neřek, teď to teda udělám. Teď! Jen klidně seďte a poslouchejte. Uslyšíte něco, co jsem ještě nikomu neřek. Říkal jsem, že jsem přestal pátrat po tom, co se událo té noci, ale na něco jsem stejně přišel. Chcete vědět, co je ale ta skutečná hrůza, že? No, nejde to, co ty rybí dňáblové udělali, ale co se teprve chystají udělat. Do města totiž přinášejí věci ze svého rodiště v hlubinách. Dělaj to už léta a nedávno v tom trochu polevili. Domy na sever od řeky mezi Water Street a hlavní ulicí jsou jich plný. Těch dňáblů a toho, co tam nosej. A až budou připravený, povídám vám, až budou připravený. Slyšel jste někdy o šogot? Hej, posloucháte mě. Říkám vám, že vím, co jsou ti tvorové zač. Jedny noci jsem je viděl, když... <těch> ohavná prudkost a nelidský strach v zaječení starého muže způsobili, že jí jsem téměř ztratil vědomí. Jeho oči, které hleděly skrze mne na oceán, mu téměř vylézaly z důlků a jeho tvář vypadala jako maska strachu z řecké tragédie. Jeho kostnatá drápovitá ruka se mi krutě zatínala do ramene. Když jsem otočil hlavu, abych se podíval na to, co zahlédl. Ani se nepohnul. Ale neviděl jsem tam nic. Pouze blížící se příliv a v jednom místě snad trochu více zčeřených vlnek. Ale v tom se mnou zedok zatřásl. Já se otočil. A viděl jsem, jak se ta strachem stuhlá tvář mění ve změť křečovitě se škubajících výček a mumlajících dásní. Konečně se mu zase vrátil hlas ačkoliv jen jako roztřesený šepot. Utečte odsud, zmyste, oni nás viděli, utečte, jeli vám život milej. Na nic nečekejte, oni už věděj, utíkejte, rychle, pryč z tohodle města. Další těžká vlna se roztříštila o uvolněné zdivo staré hráze a změnila šepot šíleného starce v další nelidský vřesk než jsem se mohl vzpamatovat, pustil mé rameno a vrhl se divoce od moře směrem k ulici vedoucí severně kolem zničené skladištní zdi. Letmo jsem se ohlédl na moře, ale nic tam nebylo. A když jsem dorazil do Water Street a pohlédl směrem k severu, nebylo po zedoku Elenovi ani stopy. Sotva mohu popsat rozpoložení, v němž nezanechala tato hrůzná příhoda. Příhoda naprosto šílená a politování hodná, zároveň však absurdní a děsivá. Mladík z potravinářského obchodu mě na to připravil a přesto pro mě nebyla skutečnost o nic méně matoucí a pohnutá. Jakkoliv to byla dětinská historka, Zedokova chorobná vážnost a hrůza na mě přenesly stoupající neklid, který se přidal k mému dřívějšímu pocitu odporu vůči insmoutu a jeho neurčitému skázonosnému stínu. Začas bych mohl celý ten příběh důkladně proskoumat a snad objevit nějaké zrnko historické alegorie, ale právě teď jsem to chtěl jenom pustit z hlavy. Nebezpečně se připozdívalo. autobus do Arkham odjížděl z Hlavního náměstí v 8 hodin. Zatímco jsem se rychle procházel opuštěnými ulicemi s naklánějícími se domy a propadlými střechami, snažil jsem se dát svým myšlenkám co nejvíce přirozený a praktický směr. Musel jsem se dostat do hotelu, kde jsem měl uloženo své zavazadlo a kde bych měl počkat na svůj autobus. Přestože zlatavé slunce pozdního odpoledne dodávalo starým střechám a vratkým komínům nádech mystického půvabu a klidu, Nemohl jsem si pomoci, a tu a tam jsem se ohlížel přes rameno. Budu opravdu rád, až opustím páchnoucí a strachem sevřený Insmout. Kdyby tu tak jen byl nějaký jiný dopravní prostředek, než ten autobus provozovaný o ním podivně vypadajícím chlapíkem, Sargentem. Přesto jsem ale nepospíchal až příliš ukvapeně, protože na každém rohu jsem nacházel architektonické prvky hodné vidění. A jak jsem usoudil, v půlhodině potřebnou vzdálenost snadno urazím. Studoval jsem mapku a rozhodl se jít Maršovou ulicí na místo státní a tak se dostat na hlavní náměstí. Nedaleko rohu Wall Street jsem si začal všímat skupinek nenápadných, šeptajících postav a když jsem konečně došel na náměstí, uviděl jsem, že téměř všechny se schromáždili kolem dveří Gilmanova domu. Když jsem si v hotelové hale vyzvedával zavazadlo, měl jsem pocit, že mě zvláštním pohledem sleduje mnoho vypoulených, vodnatých a nemrkajících očí. Doufal jsem, že žádné z těchto nepříjemných stvoření nebude mým spolucestujícím. Rachotící autobus se třemi cestujícími přijel krátce před osmou hodinou a odporně vyhlížející chlapík na chodníku zamumlal k řidiči několik nesrozumitelných slov. Sargent vyhodil pytel pošty a balík novin a vešel do hotelu. Mezitím se cestující, ti samí muži, které jsem ráno viděl přijet do Newburyportu, vyštrachali na chodník a dali se do hovoru s jedním z postávajících chlapíků. Mohl bych přísahat, že tichá a hrdelní slova, která si vyměňovali, nepatřila do anglického jazyka. Nastoupil jsem do prázdného autobusu a sedl si na totéž místo jako ráno. Avšak sotva jsem se usadil. Objevil se sergeant a začal co si mumlat chraplavým a zvláště odporným hlasem. Jak se ukázalo, potkala mě velká smůla. Autobus měl něco s motorem a přestože jízdu sem zvládl ve vynikajícím čase, nemohl pokračovat do Argemu. Ne, oprava určitě nebude možná tento večer a jiná možnost dostat se z insmeltu nebyla, do Arkhamu, ani nikam jinam. Sargent se omlouval, ale budu muset přenocovat u Gilmena. Možná, že recepční mi něco sleví, ale nic jiného se dělat nedalo. Tato nenadálá obtíž mě velice zaskočila a já téměř v mrákotách opustil autobus. Skutečně jsem se děsil chvíle, kdy na toto rozpadající se slabě osvětlené město padne příkrov v noci. Znovu jsem vstoupil do haly hotelu, kde mi nevrlí a podivně vyhlížející noční recepční sdělil, že mohu mít pokoj číslo 428 před posledním poschodí. Velký, avšak bez tekoucí vody, za cenu jednoho dolaru. Navzdory tomu, co jsem o tomto hotelu slyšel v Newberryportu, jsem se však zapsal. Zaplatil dolar a nechal recepčního vzít mé zavazadlo. Pak jsem svého osamoceného průvodce následoval po skřípajících schodech a zaprášenými chodbami nahoru do třetího patra. Můj pokoj byl v zadním traktu, neútulný, se dvěma okny a prázdným a laceným nábytkem, s vyhlídkou na špinavý dvůr, obklopený opuštěnými cihlovými budovami odkud bylo možné vidět k západu se táhnoucí řadu omšelých střech na pozadí bažinaté krajiny. Na konci chodby byla koupelna, žalostný pozůstatek dob minulých se starým mramorovým umyvadlem, cínovou vanou, slabým elektrickým osvětlením a plesnivějícím dřevěným obložením. Ještě za denního světla jsem sešel na hlavní náměstí a rozhlížel se po nějaké večeři, přičem jsem zachytil zvláštní pohledy okolo postávajících pobudů. Protože potravinářství bylo zavřené, byl jsem nucen zavítat do restaurace, které jsem se dříve vyhýbal. Uvnitř byl nějaký schrbený muž s úzkou hlavou a zírajícíma, nemrkajícíma očima a děvče s plochým nosem a neuvěřitelně silnýma a nemotornýma rukama. Spokojil jsem se smyskou zeleninové polévky se suchary a krátce na to jsem byl na cestě do svého bídného pokoje u Gilmena, ale ještě předtím jsem od nevlídně vyhlížejícího recepčního zakoupil večerní noviny a jeden starý, mušenci pokrytý časopis. Jak se stmívalo, rozsvítil jsem jedinou slabou žárovku nad lacinou železnou postelí a ze všech sil se snažil pokračovat ve čtení novin. Cítil jsem, že bych měl nějak zaměstnat mysl, abych příliš nepřemýšlel o podivnostech tohoto starého a chmurného města, dokud jsem v něm sám přebýval. Bláznivé povídačky, které jsem vyslechl od starého opilce, v skutku neslibovaly zrovna příjemné sny a já měl pocit, že musím obraz jeho divokých vodnatých očí udržet pokud možno daleko od své vlastní představivosti. Také nesmím příliš myslet na to, co říkal ten muž z továrny pokladníkovi v To totiž o Gilmenově domě a jeho nočních návštěvnicích. Ani na tvář pod tiárou v černém vchodu do kostela. Na tvář, jejíž plnost nedokázala moje mysl pochopit. Nejspíše by bylo snažší věnouce se myšlenkám na ty děsivé události, kdyby ten pokoj nebyl tak příšerně cítit vlhkostí a plísní. Ona příšerná zatuchlost se obludně mísila s všudy přítomným pachem rybiny a vytrvale tak člověku připomínala smrt a hnilobný rozklad. Také mě zneklidňovalo, že na dveřích mého pokoje nebyla západka. Podle stop ve dřevě zde bývala, avšak vypadalo to, že ji někdo nedávno odstranil. Jistě už byla rozbitá, jako tolik dalších věcí v této schátralé budově. Ve svém neklidu jsem se rozhlížel a na šatníku objevil západku, která se zdála být stejných rozměrů jako ta, co byla původně na dveřích. Abych se alespoň trochu uklidnil, pokusil jsem se západku přimontovat na prázdné místo na dveřích pomocí víceúčelového nástroje, který nosím na kroužku z klíči. Padla tam dokonale. Až půjdu spát, dveře s ní pevně zajistím, což mě poskytovalo značnou útěchu. Nemyslel jsem, že je opravdu nutná, ale v takovém prostředí člověk uvítá cokoliv, co mu dodá trochu pocitu bezpečí. Na dveřích do obou sousedních pokojů byly západky neporušené a tak jsem je zajistil. Nesvlékl jsem se, ale byl jsem rozhodnut pokračovat ve čtení, dokud nebudu ospalý a i pak si odložím pouze kabát, vázanku a boty. Ze zavazadla jsem si vzal kapesní svítilnu a strčil ji do kapsy kalhot, abych si mohl posvítit na hodinky, kdybych se později vzbudil za tmy. Spánek nepřicházel. Když jsem přestal rozebírat své myšlenky, ke svému zneklidnění jsem zjistil, že jsem ve skutečnosti nevědomky něčemu naslouchal. Něčemu, co mě děsilo, ale co jsem neuměl pojmenovat. Historka onoho inspektora musela na mou představivost zapůsobit hlouběji, než jsem se domníval. Znovu jsem se pokusil pokračovat ve čtení, avšak vůbec se mi to nedařilo. Po chvíli se mi zdálo, že slyším kroky a vrzání schodů a podlah na chodbách. Domníval jsem se, že to musí být hosté v ostatních pokojích, nicméně žádné hlasy slyšet nebylo a já měl dojem, že v tom vrzání bylo něco lehce kradmého. Nelíbilo se mi to a uvažoval jsem, zda by nebylo opravdu lepší, kdybych se pokusil usnout. V tomto městě žijí různí podivní lidé a nepochybně zde došlo k několika zmizením. Mohlo snad v tomto hotelu docházet k zabíjení hostů pro peníze? Já ale zcela jistě nevypadám nějak zámožně. Nebo byly skutečně místní obyvatelé tak rozhorčeni kvůli zvědavým návštěvníkům? Vzbudilo nechtěnou pozornost mé neskrývané oblížení pamětihodností s častým nalížením do mapy? Pomyslel jsem si, že musím být značně nervózní, když mě několik náhodných zaskřípání přiměje k takovým úvahám. Avšak velmi jsem litoval, že nejsem ozbrojen. Nakonec jsem pocítil únavu, která však neměla nic společného s ospalostí, zajistil jsem dveře nově osazenou západkou, zásl světlo a natáhl se na tvrdou a hrbolatou postel v kabátě, vázance, botách, vlastně ve všem. Vetmě se i ten nejtěžší noční zvuk zdál jaksi výraznější, a mou mysl zaplavil příval neradostných myšlenek. Litoval jsem, že jsem zasl, byl jsem však již příliš unaven na to, abych vstal a znovu rozsvítil. Po dlouhé a ponuré přestávce se pak schodby znovu ozvalo zavrzání schodů a podlahy, po kterém následoval tichý a neklamný zvuk, jež se zdál být zlověstným naplněním mých nejhorších obav. Někdo se opatrně, kradmo a váhavě pokoušel klíčem odemknout dveře do mého pokoje. O tom nebylo již žádných pochyb. Když jsem si uvědomil toto skutečné nebezpečí, mé rozrušení bylo možná menší, než když jsem přemítal nad nejasnými obavami a strachy. Byl jsem, i když bez určitého důvodu, instinktivně ve střehu, což byla v dané situaci výhoda, ať už bude následovat cokoliv. Nicméně, o ten přechod od neurčitého tušení k bezprostřednímu nebezpečí byl hluboce šokující a zasáhl mě skutečně drtivou silou. Vůbec mě nenapadlo, že by to šmátrání v zámku mohlo být pouhým nedopatřením. Zlý úmysl, na nic jiného jsem nedokázal myslet a v hrobovém tichu jsem vyčkával na další krok onoho narušitele. Po chvíli opatrný šramot přestal a já slyšel, že se někdo pomocí univerzálního klíče dostal do severního pokoje. Pak se ozvalo jemné rachocení zámku na spojovacích dveřích do mého pokoje. Západka však samozřejmě držela a já uslyšel vrzání podlahy, jak nezvaný slídil opouštěl místnost. Za okamžik se ozvalo další tiché šramocení a já věděl, že někdo vešel do pokoje na jich od mého. kradl mý pokus otevřít závorou opatřené spojovací dveře a opět vzdalující se vrzání, které tentokrát pokračovalo chodbou a dolů po schodech. Zloděj si zjevně uvědomil, že dveře mého pokoje jsou zajištěny západkami a na nějakou dobu, jak se měl brzy poznat, se vzdal svého úmyslu. Pohotovost, s jakou jsem začal konat, ukázala, že jsem se dlouho nevědomky obával nějakého nebezpečí a zvažoval možné únikové cesty. Od začátku jsem cítil, že on neviděný vetřelec znamená nebezpečí, s jakým se není radno setkat nebo střetnout. Ale před ním je lépe co nejrychleji utéct. Musím se co nejrychleji dostat živý z hotelu, ale jinudy než hlavním schodištěm a hotelovou halou. Tiše jsem vstal a namířil kapesní svítilnu na vypínač. Chtěl jsem rozsvítit žárovku nad postelí, vzít si něco ze svých věcí a bez zavazadla pak rychle utéct. Po otočení vypínačem se ale nic nestalo a já uviděl, že elektrický kabel byl přerušený. Nebylo pochyb o tom, že se tady bude dít něco zlého, jen jsem přesně nevěděl, co. A když jsem tak stál a přemýšlel, s rukou stále na nefungujícím vypínači, zaslechl jsem tlumené vrzání v dolním patře a zdálo se mi, že rozeznávám rozmlouvající hlasy. Po chvíli jsem si byl méně jist, zde ony hlubší zvuky byly skutečně hlasy, neboť ono chraplavé poštěkávání a táhle zpřehotání se jen málo podobalo lidské řeči. Tehdy mi s novou silou přišlo znovu na mysl to, co v tomto trouchnivějícím a nemocném domě slyšel tehdy v noci tovární inspektor. Při světle baterky jsem si naplnil kapsy, nasadil klobouk a došel po špičkách k oknu, abych zvážil možnost, kudy utéct. V rozporu s platnou bezpečnostní vyhláškou nebylo na této straně hotelu požární schodiště a já zjistil, že mé okno mi nabízí pouze skok z třetího patra na dlážděný dvorek. Ale vpravo i vlevo sousedili s hotelem staré cihlové bloky obchodních budov, jejich šikmé střechy sahaly dostatečně vysoko. Abych se dostal na jednu z těchto budov, musel bych být v pokoji o dvoje dveře dál od mého, v jednom případě na sever a v druhém na jich. Moje mysl začala okamžitě pracovat, jakou mám šanci se tam dostat. Rozhodl jsem se, že nebudu riskovat. Nemohu výjít na chodbu, kde by mé kroky určitě někdo zaslechl. A kde bych měl nepřekonatelné obtíže se vstupem do vybraného pokoje? Pokud se mi to má podařit, pak budu muset projít skrze méně bytelné spojovací dveře mezi pokoji, přičemž zámky a západky budu muset vyrazit. Vzhledem k celkové schátralosti domu jsem doufal, že by se mi to mohlo podařit, ale věděl jsem, že to nebude možné provést tiše. Budu se muset spolehnout jen na rychlost a na šanci, že se dostanu k oknu dříve, než se nějaké nepřátelské síly vzpamatují a otevřou dveře té správné místnosti. Vlastní vstupní dveře do mého pokoje jsem zatarasil velkým psacím stolem, který jsem posunoval pomalu a opatrně, abych způsobil co nejméně hluku. Byl jsem si vědom, že mé šance nejsou velké a připravoval jsem se na cokoliv. Dokonce i když se dostanu na jinou střechu, stále budu muset nějak sléz dolů a utéct z města. Jedna věc, která hrála v můj prospěch, byla opuštěnost a schátralost sousedních budov a množství černě zejících arkýřů v každé z nich. Podle mapy mladíka z potravin jsem zjistil, že nejlepší cesta z města je na jich. A vrhl jsem rychlý pohled na spojovací dveře na jižní straně pokoje. Dveře se otevíraly do mého pokoje a měly další zajištění, takže vyrazit by je nebylo snadné. Tuto možnost útěku jsem tedy zavrhl a opatrně jsem k nim alespoň přitáhl postel, abych zabránil útoku, který z vedlejšího pokoje mohl později přijít. Dveře na sever se otevíraly ven. A i když se ukázalo, že jsou z druhé strany zajištěné západkou nebo zamčené, věděl jsem, že právě tudy musím utéct. Kdyby se mi podařilo dostat na střechy domů v Pejnově ulici a slést do přízemí, mohl bych možná utéct přes dvůr a do přilehlých nebo protějších domů Washingtonovi nebo Bejcovi ulice. A nebo výjít na Pejnovu ulici a zahnout jižně do Washingtonovi. V každém případě se nějak musím dostat do Washingtonovy ulice a pak rychle pryč z oblasti hlavního náměstí. Pejnově ulici jsem se chtěl vyhnout, neboť hasičská zbrojnice by mohla být otevřená celou noc. Jak jsem přemýšlel, díval jsem se ven přes špinavé moře rozpadajících se střech pode mnou, nyní osvětlených září měsíce krátce po úplňku jako hluboká rána rozráželo výhled v pravoříční korito, k němuž byly jako slimáci přimknuté opuštěné továrny a železniční stanice. Za ním vedly zrezivělé koleje a roulejská cesta napříč rovinatou bažinatou krajinou, posetou vyvýšenými ostrůvky za rostlými křovinami. Nalevo byla krajina protkaná potůčky a v měsíčním světle zde zářila úzká cesta do Epsviče. Ze své strany hotelu jsem nemohl vidět jižní cestu do Argemu, pro kterou jsem se rozhodl. Nerozhodně jsem uvažoval, kdy bude nejlepší vyrazit severní dveře a jak to provést co nejtišeji, když v tom jsem uslyšel, jak se neurčité zvuky z dola změnily v jasné a těžkopádné kroky na schodech. V prosklení nad mými dveřmi se objevila slabá záře mihotavého světla, a prdna na chodbě skřípala námahou. Tlumené zvuky, které mohly být řečí, se přibližovaly, a nakonec se ozvalo silné zaklepání na mé vnější dveře. Na okamžik jsem jen zadržel dech a vyčkával. Uplynula věčnost a odporný rybí pach se náhle zdál být mnohem silnější a pronikavější. Pak se klepání opakovalo. Nepřetržitě a s rostoucí naléhavostí. Věděl jsem, že musím konat, a tak jsem odstrčil západku severních spojovacích dveří a opřel se do nich, abych je vyrazil. Klepání bylo stále hlasitější a já doufal, že se v tom hluku ztratí zvuky mého snažení. Znovu a znovu jsem vrážel levým ramenem do tenké dveřní výplně, nedbaje šoku ani bolesti. Dveře vzdorovaly víc, než jsem očekával, ale já se nevzdal. A po celou tu dobu se hluk za vnějšími dveřmi zvyšoval. Nakonec dveře povolily s takovým prasknutím, že mi bylo jasné, že ti venku to museli slyšet. Klepání zvenčí se změnilo v divoké bušení, zatímco se ozývaly klíče ve dveřích schodby do obou mých sousedních pokojů. Spěchal jsem právě otevřenými spojovacími dveřmi a ještě jsem stačil zajistit západku na dveřích do chodby. Ale právě když jsem to udělal, slyšel jsem, jak se snaží otevřít dveře třetího pokoje. Toho, z jehož okna jsem doufal dostat se na dolní střechu. Na okamžik jsem propadl na prostému zoufalství, neboť se zdálo, že budu uvězněn v pokoji bez možnosti útěku oknem. Když světlo ozářilo stopy zanechané v prachu vetřelcem, který se před chvílí z tohoto pokoje pokoušel otevřít mé dveře, zaplavila mě vlna téměř abnormální hrůzy. Navzdory beznaději jsem se bezmyšlenkovitě vrhl proti dalším spojovacím dveřím a slepě do nich narazil. Doufal jsem, že se mi podaří je vylomit a v pokoji pak zajistím západkou vchodové dveře dřív, než je schodby stačí otevřít. Na chvíli mě zachránila jen šťastná náhoda, neboť spojovací dveře přede mnou byly nejen nezamčené, ale dokonce pootevřené. Okamžitě jsem jimi proběhl a přitlačil koleno a rameno proti dveřím chodby, které se právě otvíraly dovnitř. Můj odpor překvapil toho, kdo dveře otevíral, takže se zase zavřeli a já mohl prostrčit západku, jak jsem to udělal u dveří vedle. Když jsem takto získal trochu času, slyšel jsem, že se bušení na druhé dvoje dveře zmírnilo. Od spojovacích dveří, které jsem mezi tím zatarasil postelí, se ozývaly zmatené zvuky. Většina útočníků zřejmě vešla do jižního pokoje a chtěla na mě zaútočit ze strany, ale v tom okamžiku se ozval klíč ve dveřích sousedního pokoje na severu. Mnohem bližší a bezprostřední hrozba. Severní spojovací dveře byly do kořán, avšak zámek na hlavních dveřích se právě odemykal. Nemělo tedy smysl přemýšlet o jeho zajištění. Vše, co jsem mohl udělat, bylo zabouchnout oboje spojovací dveře a zajistit je na západku. K jedněm jsem přitáhl postel a k druhým psací stolek, ke dveřím do chodby pak umyvadlo. Musel jsem se spolehnout na tyto nouzové překážky a doufat, že mě ochrání, dokud se z okna nedostanu na střechu domů v Pejnově ulici. Ale dokonce ani v tomto okamžiku nejvyšší nouze mě děsilo něco jiného než chabost mých vlastních ochranných opatření. Třásl jsem se, protože navzdory ohavnému funění, úpění a tlumenému vrčení, nikdo z mých pronásledovatelů ze sebe za celou tu dobu nevydal žádný srozumitelný zvuk který bych mohl považovat za hlas. Když jsem přesunul nábytek a spěchal k oknu, uslyšel jsem plné dupání v chodbě směrem k pokoji severně od mého a uvědomil si, že bušení na jehu přestalo. Většina mých protivníků se zřejmě soustředila u vetchých spojovacích dveří, které, jak věděli, se musí otevřít přímo ke mně. Měsíc venku dováděl na hřebenu střechy pode mnou a já věděl, že skok bude smrtelně nebezpečný, protože musím dopadnout na plochu, jež byla velice strmá. Když jsem zvážil podmínky, zvolil jsem pro svůj útěk jižnější s obou oken. Chtěl jsem skočit do úžlavé střechy a dostat se k nejbližšímu vikýři. Až budu uvnitř jednoho z chatrných cihlových domů, budu muset počítat s pronásledováním. Nicméně jsem ale věřil, že se mi podaří slézt dolů a přebíhat mezi zejícími vchody pod podmavých dvorcích a nakonec se dostat do Washingtonovy ulice a vyklouznout z města na jich. Náhle se od severních spojovacích dveří ozvalo strašlivé zapraštění a já viděl, jak se tenká výplň dveří tříští Moji pronásledovatelé si zřejmě přinesli nějaký těžký předmět a použili jej jako beranidlo. Avšak postel zatím dveře pevně držela, takže jsem přece jen měl ještě slabou naději, že se mi útěk podaří. Když jsem otevíral těžkými závěsy lemované okno, všiml jsem si zvenčí vyčnívajícího úchytu na okenice. Uvědomil jsem si, že bych se tak mohl vyhnout nebezpečnému skoku, a prudce jsem strhl závěsy i styčí. Potom jsem rychle zahákl dva kroužky za okenicový úchyt a spustil závěs z okna. Těžké záhyby zcela dosáhly na sousední střechu a já viděl, že kroužky i úchyt by mohly mou váhu unést. Protáhl jsem se oknem, spustil se po improvizovaném lanovém žebříku a navždy za sebou zanechal morbidní, a hrůzou zamořenou budovu Gilmenova domu. Bezpečně jsem se dostal na strmou střechu s uvolněnými břidlicovými taškami, a bez uklouznutí se mi podařilo dosáhnout otevřeného černého vikýře. Podíval jsem se vzhůru k oknu, které jsem opustil, a spozoroval, že je stále temné. A daleko na severu, za bordícími se komíny, jsem zahlédl zlověstnou záři ve dvoraně Dagonova řádu, baptistickém a kongregačním kostele, na který vzpomínám smrazením v zádech. Nezdálo se, že by dole ve dvoře někdo byl, a já doufal, že mám stále naději dostat se pryč dřív, než vypukne všeobecný poplach. Namířil jsem svítilnu do vikýře a zjistil, že tam nejsou schody dolů. Nebylo to ale vysoko. A tak jsem se vydrápal přes okraj a skočil. Dopadl jsem na zaprášenou podlahu posetou rozpadlými sudy a krabicemi. To místo bylo strašidelné, avšak mne už takové věci neděsily. A i hned jsem zamířil ke schodišti, které odhalila záře mojí kapesní svítilny. Rychlým pohledem na hodinky jsem zjistil, že jsou dvě hodiny po půlnoci. Schody zaskřípěly ale zdály se být celkem pevné. Běžel jsem jako o život rozlehlými prostory prvního patra a pak dolů do přízemí, kde jediným zvukem byla ozvěna mých kroků. Konečně jsem se dostal do vstupní haly. Na jejímž konci jsem uviděl slabě osvětlený obdélník omšelého vchodu do Pejnovy ulice. Zamířil jsem opačným směrem a objevil zadní dveře také otevřené. A tak jsem se odvážil ven a sestoupil po pěti schodech na trávou zarostlý dlážděný dvorek. Měsíční světlo sem dolů nedosáhlo, ale na cestu jsem viděl i bez svítilny. Některá okna Gilmenova domu byla slabě osvětlená a zdálo se mi, že zevnitř slyším zmatené zvuky. Tiše jsem přešel na stranu Washingtonovy ulice a povšiml si četných otevřených domovních dveří. Pro svůj útěk jsem zvolil ty nejbližší. Uvnitř chodby byla úplná tma a když jsem se dostal na druhý konec, zjistil jsem, že dveře jsou pevně zajištěny klínem. Rozhodl jsem se tedy vyzkoušet jiný dům. Tápavě jsem se vracel zpět na dvorek, ale blízko domovních dveří jsem se zarazil. Z otevřených dveří Gilmanova domu proudil mohutný zástup podivných postav. Světla se v temnotě pohupovala a hrůzu budící chraplavé hlasy na sebe tiše pokřikovaly v řeči, která nebyla angličtinou. Postavy se pohybovaly nejistě a já s úlevou zjistil, že nevědí, kam jsem zmizel, ale i tak jsem se hrůzou chvěl až do morku kostí. Jejich obličeje jsem nedokázal rozeznat, avšak šouravá a kradmá chůze byla obludně odpudivá. A nejhorší ze všeho bylo poznání, že jedna z těch postav byla podivně oblečená a na hlavě měla vysokou tiáru, jejíž vzhled mi byl až příliš povědomý. Mé obavy narůstaly. Co když se mi nepodaří najít z toho domu cestu ven na ulici? Rybí pach byl odporný a já uvažoval, zda jej dokážu snést, aniž bych omdlel. Opět jsem tápal směrem k ulici, otevřel dveře do chodby a vešel do prázdné místnosti s pevně uzavřenými okenicemi, avšak bez okenních rámů. Šmátral jsem v temnotě a zjistil, že okenice mohu otevřít. V mžiku jsem tak vylezl ven a okenice za sebou opatrně zavřel. Nyní jsem byl na Washingtonově ulici. Neviděl jsem ani živáčka, a krom záře měsíce ani jiné světlo. Avšak slyšel jsem v dálce ze všech stran zvuky hrdelních hlasů, kroků a zvláštní bleskavý zvuk, který vůbec nezněl jako kroky. Nemohl jsem ztrácet čas. Postavení světových stran mě bylo jasné a byl jsem rád, že po světla nesvítila, jak se to často stává v chudých venkovských oblastech za nocí dobře osvětlených měsíčním svitem. Některé zvuky přicházely z jihu, ale já byl rozhodnut tím směrem utéct. Věděl jsem, že by tam mohlo být hodně opuštěných domů, kde bych se skryl v případě, že bych potkal kohokoliv, kdo by vypadal jako můj pronásledovatelé. Šel jsem rychle, tiše a podél zřícených domů. I když jsem byl bez klobouku a značně neupravený po svízelném slézání. Nebyl jsem nějak zvlášť nápadný a měl jsem slušnou šanci projít nepozorován. potkám náhodného chodce. Na Bejcově ulici jsem se stáhl do otevřeného vestibulu, protože cestu přede mnou přecházely dvě šourající se postavy. Krátce na to jsem už ale pokračoval dál a blížil se k širokému prostranství, kde Eliotova ulice šikmo protínala křižovatku ulice Washingtonovy s jižní. I když jsem zde nikdy nebyl, podle mapky by mohlo být nebezpečné, protože jej plně osvědcovala záře měsíce. Nemělo smysl snažit se mu vyhnout, protože jakýkoliv jiný směr by znamenal okliku se zdržením a navíc možným nebezpečím, že mě někdo uvidí. Jediné, co se dalo dělat, bylo přejít je odvážně a neskrývaně, napodobovat co nejlépe typické šourání insmoudských lidí. A věřit, že nikdo nebo přinejmenším žádný z mých pronásledovatelů tam nebude. Neměl jsem žádné ponětí o tom, do jaké míry bylo mé pronásledování organizované, ani jaký byl vlastně jeho účel. Zdálo se, že ve městě bylo neobvykle živo, ale usoudil jsem, že zpráva o mém útěku od gilmena se ještě nerozšířila. Musím rychle přejít z Washingtonovi do některé jiné ulice směřující k jihu, protože ta banda z hotelu po mně určitě půjde. Určitě jsem v tom posledním starém domě zanechal v prachu nějaké stopy a ty jim prozradí, jak jsem se dostal na ulici. Jak jsem očekával, prostranství bylo plně zaleto měsíčním světlem a v jeho středu byl trávník s železným zábradlím. Naštěstí kolem nikdo nebyl, i když se zdálo, že podivný šum a hluk od hlavního náměstí sílí. Jižní ulice byla velmi široká, vedla v mírném svahu přímo k nábřeží a poskytovala dlouhý výhled na moře. Doufal jsem, že se nikdo nebude tím směrem dívat, až budu v měsíčním světle přecházet na druhou stranu. Bez větších obtíží jsem pokračoval dál a neslyšel nic, co by naznačovalo, že jsem sledován. Rozhlédl jsem se kolem a na okamžik bezděčně zvolnil krok, abych se na konci ulice podíval na oceán, oslnivě zářící v měsíčním svitu. Daleko za vlnolamem byla nejasná, temná linie ďáblova útesu a jak jsem ji zahlédl, musel jsem myslet na všechny ty strašlivé povídačky, které jsem slyšel v posledních 34 hodinách. Na legendy, líčící tuto rozeklanou skálu jako skutečnou vstupní bránu do království nepředstavitelné hrůzy a neuvěřitelné podivnosti. Potom jsem náhle na vzdáleném útesu zahlédl přerušované záblesky světla. Byly skutečné a nedalo se o nich pochybovat. Vyvolali ve mně slepý děs vymykající se veškerému zdravému rozumu. Svaly se mi napěly v očekávání panického útěku, avšak má podvědomá opatrnost a polohypnotická fascinace jim v tom zabránila. A aby to bylo ještě horší, záblesky nyní vycházely ze střešní věže Gilmenova domu, který se nezřetelně rýsoval severozápadně za mnou. Byl to sled stejných, i když různě dlouhých záblesků, které nemohly znamenat nic jiného než odpověď na nějaký signál. Svaly se měl pod kontrolou a když jsem si znovu uvědomil, jak dobře jsem byl vidět, opět jsem vykročil ráznějším a předstíraně šouravým krokem. Avšak dokud jsem průhledem jižní ulice viděl na oceán, nespouštěl jsem oči z toho pekelného a zlovolného útesu. Nedovedl jsem si představit. Co to vše může znamenat, pokud snad nešlo o nějaký podivný obřad spojený s ďáblovým útesem, nebo pokud se na té přízračné skále nevylodila nějaká skupina lidí. Odbočil jsem doleva kolem neudržovaného trávníku, ale ustavičně jsem se ohlížel k oceánu, který se trpitil v přízračném svitu letního měsíce a pozoroval šifrované záblesky těch nevysvětlitelných světelných signálů. A tehdy mi v mysli vyvstala ta nejhorší představa ze všech, která zničila poslední zbytky sebeovládání a dohnala mě k střeštěnému útěku na jich, podél zejících černých dveří a oken, které na mě v té děsuplné ulici zíraly mrtvolně rybým pohledem. Neboť při bližším pohledu jsem spatřil, že měsíčním světlem ozářené vody mezi útesem a pobřežím nebyly prázdné. Hemžila se tam hej na živých těl, plavajících směrem k městu. A i na tak velkou vzdálenost a v jediném okamžiku jsem poznal, že ty pohupující se hlavy a mávající ruce byly odlišné způsobem, který bylo jen stěží možno vyjádřit. Zběsilý útěk jsem zpomalil ještě, než jsem přeběhl první blok, neboť po své levici jsem uslyšel něco jako pokřik a volání organizovaného pronásledování. Slyšel jsem krok, hrdelní zvuky a motor burácející jižním směrem. Všechny moje plány se ve vteřině změnily, neboť jestliže je ulice na jich přede mnou zatarasena, musím najít jinou možnost, jak z města uprchnout. Zastavil jsem a ukryl se do jedné z mnoha otevřených vchodů. Uvažoval jsem, jaké jsem měl štěstí, že jsem opustil měsíčním světlem zalité prostranství dříve. Než souběžně vedoucí ulicí dorazili moji pronásledovatelé. Má další úvaha už byla méně uklidňující. Vzhledem k tomu, že se mě snažili dostihnout v jiné ulici, bylo zřejmé, že mě tato skupina nesledovala přímo. Neviděli mě, ale zřejmě jednali podle nějakého plánu, který mi měl zabránit v útěku. Z toho vyplývalo, že všechny cesty vedoucí z Insmoutu jsou hlídány podobně neboť obyvatelé nemohli vědět, kterou z nich se nakonec vydám. Pokud je to tak, budu muset uniknout přes oblast, kudy žádné cesty nevedly. Jak to však mohu udělat s ohledem na okolní bažinatou, potůčky protkanou krajinu? Na okamžik se mi mysl zadrhla. Jak z čiré beznaděje, tak z rychle zesilujícího a všudy přítomného zápachu rybiny. Jak jsem je sledoval, přidušen náhle zesíleným pachem rybiny, uviděl jsem skupinku přikrčených postav, z nich některé se šouraly a jiné klusaly stejným směrem. Tihle původně hlídali cestu do Ipsviče. Dvě z postav, které jsem zahlédl, byly oděny v široké obřadní roucho a jedna měla špičatý diadém, bělostně se lesknoucí ve světu měsíce. Chůze této postavy byla tak podivná, že mi šel mráz po zádech, neboť mi připadalo, jako by se ten tvor pohyboval skoky. Největší hrůzu jsem měl z opětovného přechodu široké a měsíčním světlem zalité jižní ulice a musel jsem k tomuto kroku sbírat odvahu. Někdo se zrovna mohl dívat. Pátrači v Eliotově ulici by se jistě neopomněli rozhlédnout oběma směry. Na poslední chvíli jsem se rozhodl, že raději přestanu klusat a stejně jako předtím přejdu šouravým krokem průměrného obyvatele Insmautu. Když se opět otevřel pohled na vodu, tentokrát po mé pravici, byl jsem skoro rozhodnut vůbec se tam nedívat. Ale stejně jsem nakonec neodolal. Vrhl jsem tam kradmý pohled a napodobuje jejich chůzy, opatrně jsem se belhal do úkrytských tajících stínů přede mnou. Na vlnách nebyla vidět žádná loď, přestože jsem téměř očekával opak. První věc, kterou mé oko zachytilo, byl malý veslový člun plující k opuštěným přístavním hrázím, naložený nějakým objemným plachtou zakrytým předmětem. Veslaři, i když byli vidět jen z dálky a nezřetelně, byly zvlášť odpuzujícího vzhledu. Množství plavajících postav jsem stále nedokázal rozeznat. Ovšem na vzdáleném černém útesu jsem viděl matnou a neustávající záři, jež ale nebyla o ním publikávajícím signálem, který jsem viděl předtím. Její podivnou barvu jsem nedokázal pojmenovat. Nad šikmými střechami vpravo přede mnou se rýsovala vysoká věžička Gilmenova domu, ale byla úplně temná. Pach rybiny, na chvíli rozptýlený milosrdným vánkem, byl opět všudy přítomný a stával se naprosto nesnesitelným. Ještě jsem nepřešel ulici, když jsem uslyšel mumlající skupinku přicházející Washingtonovou ulicí od severu. Když došli na široké otevřené prostranství, kde jsem s nekledem poprvé zahlédl měsícem ozářenou hladinu, viděl jsem je jasně na vzdálenost jednoho bloku. Zrůdnost jejich tváří a jakýsi nelidský psovitý způsob chůze ve mně vyvolaly naprosté zděšení. Jeden z nich se pohyboval vyloženě opičím způsobem, dotýkaje se pravidelně dlouhýma rukama země, zatímco jiná postava, v obřadním rouchu a stiáru na hlavě, se zdála pohybovat téměř skákavě. Museli to být ti, které jsem viděl na Gilmenově dvoře, tedy skupina, jež mi byla nejvíce na stopě. Když se některé z postav otočily a podívaly mým směrem, byl jsem téměř ochromen hrůzou, avšak dokázal jsem dál předstírat nenucenou šouravou chůzi. Dodnes nevím, zda mě tehdy zahlédli. Jestliže ano, pak je můj trik musel oklamat, neboť přešli přes měsícem osvětlené prostranství bez změny směru a přitom skřehoteli a brebentili jakýmsi zlostným a hrdelním nářečím, jež jsem nemohl identifikovat. Když jsem se opět ocitl ve stínu, rozběhl jsem se pomalým klusem podél nakloněných a rozpadlých domů, prázdně hledících do noci. Přešel jsem západní chodník a obešel nejbližší roh do Bejcovy ulice. Minul jsem dva domy, které se zdály být obydlené. Přestože v jednom z nich svítila v horních místnostech slabá světla, Nesetkal jsem se s žádnou překážkou. Jakmile jsem zahnul do další ulice, cítil jsem se o poznání více v bezpečí, avšak značně jsem se vyděsil, když se z temných domovních dveří přímo proti mně vypotácel nějaký muž. Byl však tak zoufale opilý, že pro mě nepředstavoval žádnou hrozbu, a tak jsem se v bezpečí dostal až k ponurým troskám skladišť v pobřežní ulici. V této mrtvé ulici podél říčního koryta se nic nehýbalo a hukot vodopádu naprosto přehlušil zvuk mých kroků. Dlouho a zvolna jsem klusel ke zbořenému nádraží, zatímco se na mě šklebily veliké cihlové stěny okolních skladišť, mnohem děsivější než průčelí rodinných domů. Konečně jsem uviděl staré nádraží se zbytky jeho podloubí a zamířil jsem přímo ke kolejím, které začínaly od jeho vzdálenějšího konce. Koleje byly rezavé, avšak v celku neporušené a jen sotva polovina pražců uhnila. Kráčet nebo běžet po takovém povrchu bylo velmi obtížné, ale já do toho dal všechno a celkem vzato jsem měl ještě dobrý čas. Nějakou dobu vedly koleje podél koryta, ale pak jsem dorazil k dlouhému krytému mostu, který se v závratné výšce klenul přes rokli. Jeho stav bude rozhodující pro můj další postup. Bude-li to možné, přejdu ho. Když ne, budu muset riskovat další cestu ulicemi a přejít přes nejbližší neporušený silniční most. Dlouhý, jako dola široký starý most přízračně zářil v měsíčním světle. Viděl jsem, že pražce jsou bezpečné při nejmenším na vzdálenost několika nejbližších stop. Když jsem vykročil, málem mě srazilo hejno netopírů, kteří tloukli křídly kolem mne. Asi v polovině cesty zela mezi prašci nebezpečná mezera a já se na okamžik obával, že ji nepřeskočím. Nakonec jsem se však odvážil k zoufalému skoku, který se mi naštěstí povedl. Staré koleje protínaly ulici River Street a prudce se stáčely do stále více venkovsky působící oblasti, zatímco insmoutský zápach rybiny byl cítit stále méně a méně. Tady mi v cestě překážel hustý porost plevele a trnitých keřů, ale byl jsem za něj rád, protože mi v případě nebezpečí mohl poskytnout úkryt. Věděl jsem, že na značnou část mé cesty je vidět ze silnice do rouly. Netrvalo dlouho a dostal jsem se do oblasti mokředů a bažin, kde koleje jediné trati probíhaly na nízkém a trávou porostlém náspu, kde bylo plevele o něco méně. Záhy jsem narazil na ostrůvek vyvýšené země, kde trať procházela mělkým žlabem zarostlým keři a ostružinami. Za tento částečný úkryt jsem byl vděčný, protože v tomto místě byla cesta do rouly nepříjemně blízko. Na konci tohoto úseku cesta přetínala koleje a uhýbala do bezpečné vzdálenosti, ale mezi tím jsem musel zůstat nesmírně opatrný. V této chvíli jsem si s úlevou uvědomil, že kolej nikdo nehlídal. Ještě než jsem vstoupil do onoho krytého úseku kolejí, Rozhlédl jsem se, ale nikoho jsem neviděl. Staré věže a střechy rozpadajícího se insmautu rozkošně a nadpozemsky zářily v magickém, žlutém světle měsíce. A já přemýšlel, jak asi vypadaly za starých časů, než na město padl stín. Když se pak můj bloudící pohled stočil od města do vnitrozemí, co si méně poklidného upoutalo mou pozornost a přimělo mě na vteřinu se nehybně zastavit. Co jsem viděl, nebo si představoval, že vidím, byl zneklidňující dojem vlnivého pohybu daleko na jihu. Dojem, z něhož jsem usoudil, že z města po Ipsvičské silnici proudí početný dav lidí. Vzdálenost byla veliká a já tak nedokázal rozeznat nic bližšího, ale pohled na ten pohybující se zástup se mi vůbec nelíbil byl až příliš vlnivý, až příliš jasně se leskl v paprscích už zapadajícího měsíce. A přestože vítr vál jiným směrem, měl jsem dojem, že slyším jakýsi zvláštní zvuk, škrábání a zvířecí řev, ještě horší než podivné mumlání, které jsem zaslechl předtím. Hlavou mi probíhaly všechny možné a nepříjemné domněnky. Myslel jsem na ony mimořádně ohavné jedince, kteří se prý v rozpadlé, stoleté změti domků a uliček blízko pobřeží. Také jsem myslel na ty neznámé plavce, které jsem zahlédl ve vlnách. Když vezmu v úvahu skupiny, které jsem dosud zahlédl, a ty, které pravděpodobně střežily ostatní cesty, počet mých pronásledovatelů se zdál podivně veliký na tak vylidněné město, jakým byl Innsmouth. Kde se vzalo tolik lidí v tom zástupu, na který jsem právě hleděl. Hemží se tato stará, nezměrná změť ulic a domů nějakým zvráceným a dosud neznámým životem, nebo nějaká neviděná loď skutečně na onom ďábelském útesu vylodila nespočet nějakých cizáků? Kdo byli tito tvorové? Proč zde byli? A jestliže takový dav střežil cestu do Ipsviče? Byly stejně početné hlídky i na ostatních cestách? Vstoupil jsem na úsek porostlý keři a velice pomalu se prodíral vpřed, když v tom ten prokletý rybí zápach opět zesílil. Že by se vítr náhle změnil na východní a foukal od moře nad město? Usoudil jsem, že tomu tak muselo být, protože jsem opět slyšel hrdelní mumlání ze směru, odkud až dosud žádný zvuk nepřicházel také jsem ale slyšel něco jiného, co si jako hromadné, hlasité bleskání nebo čvachtání, které ve mně nějakým způsobem vyvolávalo ty nejodpornější představy. Donutilo mě to zcela nesmyslně myslet na onen odporně se vlnící dav na vzdálené silnici do Ipsviče. A pak začal zvuk i zápach sílit, takže jsem celý rozechvělý zastavil a byl vděčný za úkryt, který mi vyvýšená země v okolí kolejí poskytovala. Jak jsem si vzpomněl, bylo to právě zde, kde se roulíská silnice velice přibližovala ke staré železnici, než ji přetěla a odklonila se na západ. Něco se po této cestě blížilo a já musel zůstat tiše a bez hnutí, dokud to nepřejde a nezmizí v dálce. Díky bohu, že tyto bytosti nepoužívali ke stopování psy, i když by to asi nebylo možné kvůli všudy přítomnému rybímu zápachu. Skrčený v křovinách písčitého příkopu jsem se cítil vcelku bezpečně, přestože jsem věděl, že pátrači budou přecházet koleje ani ne sto ode mne. Já je uvidím a když vyloučím nějakou nešťastnou náhodu, o nim není kolik. Náhle jsem začal mít strach na ně pohlédnout, až budou procházet. Viděl jsem blízký a měsícem zalitý prostor, kudy se pohrnou, a přemítal jsem, zda jej pouhá přítomnost těchto tvorů na dobro neznečistí. Byly to možná ti nejhorší ze všech insmoutských jedinců. Něco, na co člověk nechce vzpomínat. Všudy přítomný zápach ještě zesílil, a zvuky přerostly v bestiální směsici skřehotání, vytí a štěkání, bez stopy lidské řeči. Byly to skutečně hlasy mých pronásledovatelů? Nemají sebou nakonec přece jen psy? Až dosud jsem však v Insmoutu žádná taková zvířata neviděl. To pleskání nebo čvachtání bylo příšerné. Nemohl bych pohlédnout na ty zdegenerované bytosti, které jej vydávaly. Nechám zavřené oči, dokud se zvuky nevzdálí. Horda byla nyní velice blízko. Vzduch byl prosycený jejich odporně chraplavým vrčením a země se téměř třásla pod jejich nezemsky podivnými kroky. Málem jsem přestal dýchat a vynaložil jsem veškerou svou vůli, abych neotevřel oči. Dokonce ani teď se mi nechce mluvit o tom, co následovalo. Zda to byla strašlivá skutečnost nebo pouze hrůzná halucinace. Pozdější šetření vedené vládou, vyvolané mými zoufalými výzvami, spíše potvrzovalo onu obludnou skutečnost. Ale což pak nebylo možné, že by se halucinace opakovala vlivem hypnotického kouzla tohoto prastarého, strašidelného a stínem záleného města. Taková místa mají podivné schopnosti, divoké historky mohou mezi mrtvými a ohavně páchnoucími ulicemi a rozpadlými domy působit na víc než jednu lidskou mysl a její představivost. Což snad není možné, že v hlubinách onoho stínu nad insmautem číhá zárodek skutečného a nakažlivého šílenství. Kdo si může být jist skutečností po vyslechnutí příběhů? jako byl ten starého Zedoka Elena. Vládní pracovníci nikdy chudáka Zedoka nenašli a nikdo nemá tušení, co se s ním stalo. Kde končí šílenství a kde začíná skutečnost? Je vůbec možné, že můj nedávný strach byl čirým sebeklamem? Musím se však snažit vypovědět, co jsem myslel, že vidím té noci pod posměšným a žlutým měsícem. což jsem viděl vlnit se, a poskakovat roulejskou cestou přímo přede mnou. Zatímco jsem se krčil mezi divokými ostružinami v opuštěném železničním příkopu. Samozřejmě, že jsem nevydržel oči neotevřít. Taková snaha byla už předem marná, protože kdo by se dokázal slepě krčit, zatímco množství kvákajících, štěkajících bytostí neznámého původu s hlasitým pleskáním poskakuje kolem, co sotva stojardu daleko. Myslel jsem, že jsem připraven na nejhorší. A skutečně jsem měl být vzhledem k tomu, co jsem do té doby viděl. Moji dřívější pronásledovatelé vypadali proklatě zvláštně. Neměl jsem tak být připraven čelit ještě vyšší míře zvláštnosti a znetvoření. Připraven pohlédnout na postavy, na nichž nebylo normálního zhola nic. Neotevřel jsem oči, Dokud ten chraplavý křik nepřicházel z místa přímo přede mnou. Věděl jsem, že jejich dlouhý zástup bude jasně vidět v místě, kde se svahy příkopu snižovaly a silnice protínala koleje. A pak už jsem nedokázal déle vzdorovat pokušení nahlédnout, jakou hrůzu mi může potměšilý žlutý měsíc ukázat. Ať bude zbytek mého života na této zemi jakýkoliv. V tomto okamžiku na dobro zmizely veškeré zbytky duševního klidu a víry v celistvost a jednotu přírody a lidské mysli. Nic, co bych si dovedl představit, dokonce nic, co bych si mohl domýšlet, kdybych uvěřil bláznivé historce starého Zedoka. Nic se nemohlo rovnat démonicky bezbožné skutečnosti, kterou jsem viděl. Nebo věřil, že vidím. Pokusil jsem se to popsat v náznacích, protože strohý a holý popis by byl až příliš hrůzný. Je vůbec možné, že se na této planetě zrodily takové stvůry, že lidské oči pravdivě viděly to, co až dosud bylo známo pouze z horečnatých blouznění a z mlávých legend? A přece jsem viděl jejich nekonečný zástup, poskakující, pleskající, skřehotající a vící, nelidsky se hrnoucí přízračným měsíčním světlem a vlnící se jako v nějakém groteskním, zlovolném tanci z toho nejhoršího snu. A někteří z nich měli vysoké tiáry z onoho neznámého bělavě zlatého kovu. A jiní byli podivně oblečeni. A ten, který je vedl, byl oblečen do ďábelsky černého kabátu a pruhovaných kalhot a měl pánský plstěný klobouk posazený na beztvaré věci, která měla být hlavou. Myslím, že byli převážně šedozelení, i když měli bílá břicha. Většinou byli lesklí a kluscí a jejich hřbety byly šupinaté. Tvarem těla vzdáleně připomínaly lidské bytosti, avšak jejich hlavy byly rybí, s vypoulenýma očima, které se nikdy nezavíraly. Po stranách se jim na krcích chvěly žábry. Dlouhé končetiny měly opatřeny plovací blanou. Někdy poskakovaly po dvou nohách, jindy po čtyřech. Z nějakého důvodu jsem byl rád, že mají jenom čtyři končetiny. Skřehotavé vytí, které zjevně používali jako svou řeč, mělo na rozdíl od jejich strnulých tváří všechny temné výrazové odstíny avšak navzdory vší nestvůrnosti na mě nepůsobily cize. Moc dobře jsem věděl, kým musí být, neboť vzpomínka na onu zlověstnou tiáru z Newberryportu byla stále čerstvá. Byly to ty rouhačské rybožáby nepopsatelné podoby, živé a strašlivé. A jak jsem na ně hleděl, uvědomil jsem si, co mi ten schrbený kněz s tiárou v temné kostelní kryptě tak děsivě připomínal. Jejich počet se nedal odhadnout. Zdálo se mi, že jich byly nekonečné zástupy a můj letmý pohled určitě zachytil jen jejich menší část. V následujícím okamžiku vše zahalil milosrdný pád domdlob. První, jaký jsem v životě zažil. Probral mě až jemný déšť zadeního světla. Ležel jsem v příkopu porostlém keři, a když jsem vyvráborel na cestu, nenašel jsem v čerstvém blátě ani jediný otisk. Na jeho východě se tyčily propadlé střechy a skroucené věže Insmoutu, ale nikde v těch opuštěných bažinách jsem nespatřil jedinou živou bytost. Moje hodinky ukazovaly jednu hodinu popolední. Cítil jsem se velmi nejistý ohledně toho, nakolik byly události posledních hodin skutečné. Avšak na pozadí své mysli jsem cítil cosi ohyzdného. Musím se dostat pryč ze zlem záleného insmoutu. A tak jsem i hned začal prověřovat, zda mám ještě dost sil na útěk. Přes únavu, hlad, hrůzu a zmatek jsem po chvíli zjistil, že mohu chodit. A tak jsem se pomalu vydal blátivou cestou k rouly. Před večerem jsem tam dorazil, najedl se a opatřil si slušné oblečení. Chytil jsem noční vlak do Arkhamu a následujícího dne jsem dlouho hovořil s tamními úředníky. To samé jsem pak učinil v Bostonu. S výsledky těchto rozhovorů je veřejnost seznámená a já si přeji, aby se o tom již více nemluvil. Možná mě přemáhá šílenství, avšak možná je zatím větší hrůza anebo něco úžasného. Jak si asi není těžké představit. Na zbytku své cesty jsem se vzdal většiny z naplánovaných návštěv. Ať už šlo o krásy přírody, architektury či pozůstatků dob minulých. Nesebral jsem ani odvahu jít si prohlédnout ty podivné šperky, které měly být vystaveny v muzeu Miskatonické univerzity. Nicméně jsem využil svého pobytu v Arkhamu, abych schromáždil některé informace o svém rodokmenu po nich jsem už dlouho pátral. Byly to přibližné a v rychlosti schromážděné údaje, ale snad budou užitečné, až budu mít čas je důkladně projít a seřadit. Správce tamnější historické společnosti, pan E. Lepem Peabody, mi ochotně pomáhal a projevil nezvyklý zájem, když jsem mu řekl, že jsem vnuk Elizy Orneové z Arkhamu, narozené 1867 která se v 17 letech provdala za Jamese Williamsona z Ohája. Ukázalo se, že můj strýc z matčiny strany zde byl kdysi na výpravě podobné té mojí a že rodina mé babičky byla jakousi místní kuriozitou. Její otec, Benjamin Orn, se oženil hned po občanské válce a pan Peabody mi pověděl, že okolo toho manželství panovaly značné dohady neboť původ nevěsty se zdál být obestřen podivným tajemstvím. Nevěsta měla být osyřelé dítě Maršu z New v Širu, sestřenice Máršu z Essexu, ale byla vychována ve Francii a o své rodině věděla jen málo. Poručník složil v jedné bostonské bance peníze ve prospěch její francouzské vychovatelky, avšak jeho arghemští obyvatelé neznali a počase zmizel takže vychovatelka byla k další výchově pověřena soudem. Ta francouzka, nyní již dlouho mrtvá, byla velmi málo mluvná a podle některých lidí věděla víc, než se zdálo. Ale nejvíce zarážející bylo, že nikdo mezi známými rodinami v New Hampshire neznal údajné rodiče mladé ženy. Inoka Marše a Lidie, rozené Meserveové. Mnozí pokládali za možné, že je nemanželskou dcerou některého významného člena Maršovy rodiny. Bez pochyby měla jejich oči. Nejvíce dohadů vzniklo po její časné smrti. Zemřela po narození mé babičky, která byla jejím jediným dítětem. Se jménem Marš se mi spojovaly jakési nepříjemné dojmy a vůbec jsem tedy nebyl rád, když jsem zjistil, že patří do mého vlastního rodu. A stejně tak mě nepotěšila poznámka pana Píbodyho, že mám pravé, maršovské oči. Byl jsem však vděčný za údaje, které, jak jsem viděl, budou velmi cené. A pořídil jsem obsáhlé poznámky a soupis odkazů týkajících se dobře doloženého rodokmenu rodiny Orneových. Z Bostonu jsem jel rovnou domů do Toleda a později strávil měsíc v Momí, abych se zotavil z o něch útrpných událostí. V září jsem nastoupil do posledního ročníku v Obelinu a do června následujícího roku jsem pilně studoval a věnoval se užitečným činnostem. Prožitou hrůzu mi připomínaly jen občasné návštěvy vládních pracovníků, které souvisely s vyšetřováním na základě mých žádostí a poskytnutého svědectví. Asi v polovině července, přesně rok od mého hrozného zážitku v Insmoutu, jsem strávil týden v Clevelandu s rodinou mé zemřelé matky. Zde jsem srovnával některá nová genealogická data s různými zápisy a útržky rodinné historie, abych je následně poskládal v nějaký ucelený obraz. Ta práce mě zrovna netěšila, neboť atmosféra domácnosti Williamsonových na mě vždy působila velice skličujícím dojmem. Jakoby se tam vznášelo cosi chorobného, a jako malého mě matka nikdy nepobízela k návštěvě svých rodičů, přestože svého otce viděla ráda vždy, když přijel do Toleda. Moje babička, narozená v Arkhamu, mi připadala zvláštní. Skoro mě až děsila a nemyslím, že jsem truchlil nad jejím zmizením. Tehdy mi bylo osm a slýchal jsem, že ze zármutku nad sebevraždou mého strýce Douglase, svého nejstaršího syna, se někam vytratila. Ten se zastřelil po své cestě do Nové Anglie, nepochybně poté, o níž mluvili v Arkhamské historické společnosti. Strýc se babičce podobal a já neměl rád ani jeho. Něco v jejich strnulých výrazech a nemrkajících očích ve mně vyvolávalo nejasný a nepochopitelný strach. Maminka a strýc Walter tak nevypadali. Ti byli podobní svému otci. Ačkoliv chudák malý bratranec Lawrence, Walterův syn, jako by z oka vypadl své babičce. Kvůli svému zdravotnímu stavu byl trvale umístěn v sanatoriu v Kentonu. Neviděl jsem ho čtyři roky, ale můj strýc jednou naznačil, že duševně i tělesně je na tom velice špatně. A právě toto trápení bylo pravděpodobně hlavní příčinou smrti jeho matky dva roky předtím. V Clevelandu nyní žil jen můj dědeček a jeho ovdovělý syn Walter, ale nad místem se vznášel duch zašlých časů. Stále jsem to tam neměl rád a snažil jsem se dokončit své bádání co nejrychleji. Záznamy o Williamsonech byly bohatě doplňovány mým dědečkem, ale s údaji o Orneových jsem byl odkázán na strýce Voltra, který mi dal k dispozici svůj archiv, včetně poznámek, dopisů, výstřižků a fotografií. Bylo to tehdy, když jsem se probíral dopisy a fotografiemi ze strany Orneu, kdy mě vlastní předkové začaly děsit. Jak jsem řekl, moje babička a strýc Douglas mě vždy znepokojovali. Nyní, léta po jejich smrti, jsem hleděl na jejich tváře na fotografiích s novým pocitem odporu a odcizení. Zpočátku jsem tomu nerozuměl ale postupně se mi začalo do podvědomí vtírat hrůziplné srovnávání bez ohledu na vědomí odpor mé mysli, která odmítala být i jen to nejmenší podezření. Bylo jasné, že výraz těchto tváří naznačoval něco, co jsem v nich dříve neviděl a co ve mně vyvolávalo naprostou paniku, kdykoliv jsem o tom hlouběji přemýšlel. Avšak největším šokem pro mě bylo, když mi strýc ukázal šperky uložené v sejfu ve městě. Některé byly opravdu pěkné, ale byla tu krabice s několika starými, zvláštními kousky, které měly pocházet od mé prababičky a které se mi strýc zdráhal ukázat. Říkal, že jsou podivné a téměř odpudivé a pokud věděl, nikdy nebyly nošeny na veřejnosti, i když si je má babička ráda prohlížela podle nejasných pověstí, které o nich kolovaly, nosili smůlu. A francouzská vychovatelka mé prababičky údajně říkala, že by se neměly nosit v Nové Anglii, ačkoliv v Evropě to prý bylo bezpečné. Když můj strýc začal šperky pomalu a zdráhavě rozbalovat, nabádal mě, abych se nevyděsil podivností a ohavností jejich vzhledu. Umělci a archeologové, kteří je viděli, prohlásili řemeslné provedení za vynikající a výjimečně povedené, ačkoliv žádný nebyl schopen určit, z jakého soukovu nebo do jakého uměleckého stylu patří. Byly zde dva náramky, tiára a něco podobného pektorálnímu kříži, na čem byly ve vysokém reliéfu vyvedeny určité postavy sotva snesitelné výstřednosti. Během tohoto líčení jsem držel své emoce pevně na úzdě, avšak má tvář musela prozrazovat rostoucí strach. Můj strýc vypadal znepokojeně, přestal šperky rozbalovat a zkoumal výraz mojí tváře. Pohybem jsem mu naznačil, aby pokračoval, což také neochotně učinil. Zdálo se, že nějakou reakci očekával, když jako první vybalil onu tiáru, avšak pochybuji, že čekal to, co se následně stalo. A neočekával jsem to ani já, neboť jsem se domníval, že jsem byl dostatečně spraven o tom, o jaké šperky se bude jednat. Co se tedy stalo? Tiše jsem omdlel, stejně jako před rokem v zarostlém železničním příkopu. Od toho dne byl můj život noční můrou plnou zádumčivosti a obav. Nevím, kolik z toho bylo strašlivá pravda a kolik šílenství Moje prababička byla maršová neznámého původu, jejíž manžel žil v Arkhamu. A neříkal snad starý zedok, že dcera obeda Marše a obludné matky byla nějakou lstí provdána za muže do Arghemu. Co to jen ten starý opilec blekotal o tom, že jsou mé oči podobné těm, jaké měl kapitán obed? Také v Arghemu mi zprávce povídal, že mám pravé maršovské oči byl obet Mář skutečně mým pra Kdo, nebo spíš co, pak vlastně byla má praprababička? Ale možná to bylo všechno jen šílenství. Ony zlatavé ozdoby mohly být snadno zakoupeny otcem mé prababičky od nějakého insmautského námořníka, ať už to byl kdokoliv. A onen upřený, zírající pohled ve tvářích mé babičky a strýce mohl být čirou fantazií, zesílenou insmautským stínem, který tak temně zastřel mou představivost. Ale proč se tedy můj strýc zabil poté, co pátral po svých předcích v Nové Anglii? Po více než dva roky jsem alespoň trochu úspěšně tyto úvahy potlačoval. Můj otec mi zajistil místo v pojišťovně a já se ponořil do každodenní rutiny, co nejvíce to bylo možné. Avšak v zimě na přelomu let 1930 a 1931 začaly sny. Zpočátku byly jen občasné a zákeřné. Jak však týdny plynuly, stávaly se častějšími a živějšími. Otvíraly se přede mnou nezměrné vodní plochy a zdálo se mi, že v doprovodu bizarních ryb procházím ponořeným sloupořadím a bludištěm zarostlých, obrovitých zdí. Pak se začínaly objevovat jiné postavy, které mě po probuzení naplňovaly nevýslovnou hrůzou. Ale ve snách mě vůbec neděsily. Byl jsem jedním z nich, nosil jejich ozdoby, kráčel jejich vodními cestami a obludně se modlil v jejich skažených podmorských svatyních. Bylo toho daleko víc, než kolik jsem si jen mohl zapamatovat. Ale i to málo, na co jsem si každé ráno vzpomněl, Stačilo na to, abych byl prohlášen za šílence nebo génia, pokud bych se to odvážil zapsat. Cítil jsem, že jakýsi hrůzný vliv se mě postupně snaží vytáhnout ze světa zdravé příčetnosti do nepopsatelných propastí temnoty a odcizení. A to se na mě těžce podepisovalo. Mé zdraví i vzhled se trvale zhoršovaly, až jsem se nakonec musel vzdát svého zaměstnání a přijmout jednotvárný a osamělý život nemocného člověka. Soužila mě podivná nervová choroba a stávalo se mi, že jsem občas nedokázal zavřít oči. Tehdy jsem se s rostoucím znepokojením začal sledovat v zrcadle. Zvolna se projevující zohyzdění nebylo radostné sledovat, ale v mém případě zde bylo v pozadí něco plíživého a nepochopitelného. Zdálo se, že můj otec to pozoruje také, neboť se na mě začal dívat zvídavě, skoro postrašeně. Co se to se mnou dělo? Je snad možné, že jsem se začal podobat babičce a strýci Douglasovi. Jedné noci jsem měl strašlivý sen, v němž jsem hluboko v moři potkal svou babičku. Žila ve světelkujícím paláci s četnými terasami a zahradami se zvláštními, malomocnými korály a groteskními, široce se táhnoucími výkvěty. Vítala mě s vřelostí, která mohla být cynická. Změnila se, tak jako ti, kteří odešli žít do hlubin a řekla mi, že nikdy nezemřela. Místo toho odešla na místo, o kterém se dozvěděl její mrtvý syn a vstoupila do království jeho divy, předurčené také pro něj on zavrhl prostřednictvím výstřelu z pistole. Tahle říše měla být i moje. Nemohu jí uniknout. Nikdy nezemřu, ale budu žít s těmi, kteří žili předtím, než se na zemi vůbec objevili lidé. A potkal jsem tu také tu, která byla její babičkou. Po osmdesát tisíc let Ptyali žila v Jantej a tam se vrátila po smrti obeda Marše. Johan Tej nebyl zničen, když lidé z povrchu země stříleli do moře smrt. Byl poškozen, ano, ale ne zničen. Ti z hlubin nemohou být zničeni, i když dávná kouzla zapomenutých prastarých je nikdy dokázala zadržet. Teď odpočívají, ale jednoho dne, pokud si vzpomenou, znovu povstanou, aby vzdali hold velkému ktulu. Příště to bude město větší než Innsmouth. Zamýšlí se rozrůstat a vychovají ty, kdo jim pomohou, ale ještě musí vyčkávat. Toto byl sen, kdy jsem viděl Šogot poprvé a ten pohled způsobil, že jsem se probudil se zuřivým křikem. Toho rána mi zrcadlo s jistotou prozradilo, že jsem získal onen insmoutský vzhled. Zatím jsem se nezastřelil, jako to učinil můj strýc Douglas. Zakoupil jsem automatickou pistoli a málem to udělal. Avšak určité sny mě od toho záměru odradily. Pocity krajní hrůzy ustupují a já se cítím podivně přitahován do neznámých mořských hlubin, místo abych se jich bál v noci slýchám a dělám různé podivné věci a probouzím se s jakýmsi radostným vzrušením, nikoli hrůzou. Nevěřím, že musím vyčkat na úplnou přeměnu, jako čekala většina. Jestliže totiž budu dál čekat, otec mě nejspíše nechá zavřít do nějakého ústavu, jako se to stalo mému ubohému bratranci. Dole mne očekávají úchvatné, Neslýchané nádhery a já se jej již brzo vydám hledat. Jer je v tagn, le lé, lé. Ne, nezastřelím se, nikdo mě nepřinutí, abych se zastřelil. Musím pomoci svému bratranci uprchnout a společně půjdeme do zázraky zastíněného insmautu, poplaveme k tomu tísnivému útesu a potopíme se černými propastmi k obrovitému a mnoha sloupy ozdobenému i hantlej. A v tomto doupěti těch, kdo žijí v hlubinách, budeme pobývat mezi divy a nádherou až do skonání věků.